Takže já bych vás tady chtěl přivítat. Co mě tady tomuhle rozhovoru, podcastu vedlo, tak je úplně jednoduché. Pořídil jsem si sláčkovou tiskárnu a popravdě jsem si nevěděl úplně rady, je to úplně něco jiného, než na co jsem zvyklý s klasickou průšou nebo jakoby s FDMkovou tiskárnou. A Usir je jeden člověk, který, aspoň teda o kterým vím tady u nás na Discordě, tak tu tiskárnu si pořídil mezi prvníma, nebo bych řekl možná i první, nebo jeden první člověk, který u nás na Discordě vlastně tu tiskárnu má. Samozřejmě už je tady určitě více v té naší komunitě menší. Ale jak říkám, je to člověk, který už tady funguje na streamu u mě, chodí tady ke mně docela často, už delší dobu, takže proto jsem ho vlastně potom i oslovil s... V podstatě jsem poprosil ho o radu, protože jsem si nebyl jistý, nevěděl jsem, víte sami, kdo tady sledujete streamy, že jsem trošku bojoval s tím, takže proto jsem od něho jakoby požádal nějaký tipy. Trošku mě mrzí, že ten rozhovor, my jsme, já nevím, to může být tak ten den, dva potom, co jsem si tu tiskárnu pořídil, tak jsme spolu měli hovor asi hodinovej, že jo, někdy v noci, že jo, když jsme to řešili. A... No, asi tak cirka, no. No, takže ty jsi mi dával jako spoustu tipů a právě se mi líbilo, jak jsi mi to tak jako tak hezky povykládal, líbilo se mi to, co, jak si jako k tomu přistupuješ, k té tiskárně, protože jakoby experimentuješ dost. Zkoušíš různý věci, takže ale k tomu se dostaneme. Tak já teda na začátek jenom nám asi něco řekni ve zkratce o sobě a tak. Dobře, hele, tak ahoj, já jsem Jirka. Je mi teď 20. A co se týče třeba 3D tisku, tak už je to pár let, co jsem si zakoupil svoji první FDMkovou tiskárnu, kterou de facto, když se šoupnu, tak doufám, že tamhle vidíte. Vzadu. Klasický Ender. Bylo to cirka asi tak před třema, no, skoro čtyřma rokama. Teď mám de facto dvě. A před nějakým časem jsem de facto koupil Photon Zero. Takže první je SLAčko. A tak trošku experimentuju. Jasně, to jsem viděl, tak SLAčko, teda jo, SLAčko. Jo, ještě k tomu jsem zjedniček. Prosím, ještě jednou? Že jsem zjedniček. Že jsi zjedniček, OK. No, k těm FDMkám to asi necháme na příště, každopádně k tomu SLAčko, to máme jakoby k tématu. Jasně. Ty jsi to říkal, že tiskárnu máš zhruba 3 roky, že jo? Nebo 4 už teda? Takže to je jakoby ta doba, co se tomu věnuješ 3D tisku. Přesně tak, je to nějak 3-4 roky. Ale dáme to na půl, 3,5 roku. 3,5 roku. A co se de facto týká celkovýho toho 3D tisku. A co se potom týče postprocessingu, tak to je potom něco jiného. Mm-hmm. A tím myslím, jakože nemyslím postprocessing jako například odebírání podpěr nebo nějaký broušení a tady to, ale myslím jako kompletní třeba barvení a podobně, tak to už je potom zase de facto téma samo o sobě. Jakoby, že se tomu, tady tomu věnuješ díl, jo? Nebo jako, že si potom jako to nějak navázal? Jenom tak, když už jsme u toho, když už to načal? Ale ono spíš prvně de facto 3D tiskárnu jako takovou, tak jsem pořizoval samozřejmě jako každý de facto, nebo většina lidí, co si kupuje 3D tiskárnu, tak jsem ji kupoval ohledně postaviček, ať toho, co se dá blbě sehnat, nebo prostě to, co je strašně drahý. Tak to bylo de facto moje primární. Potom jsem začal zkoušet prostě, co všechno to dokáže a ty postavičky de facto byly vytištěný, byly třeba trošku přibroušený, ale třeba nějak jsem to nepřestříkával, prostě nechával jsem to, jak jsem to sloupnul z té 3D tiskárny. Jo, nebylo tam žádná úprava, nic. A teprve až potom časem, před nějakým časem, jsem se de facto dostal k úpravě, co se týče airbrushe, různých de facto dalších takovýchhle technik.
Jasně. No a to mě přivádí jakoby na to téma, proč zrovna teda, protože FDMK je jasná, tak většinou na tomhle začínají asi všichni, že jo, je to jakoby taková běžně rozšířená věc, už dneska trošku, už jako se o tom ví, no ale ta SLAčka už je takový jako míň, jo, když vezmu, říkám, 200 lidí na Discordu, já nevím, střelím, stovka tam má prostě tiskárnu, z toho 3, 4, 5 lidí možná má to SLAčkovou. Co tě vedlo přesně k tomu, že si teda jako si pořídil tu SLAčkovou? Ty jsi říkal nějaký figurky, že tě že si chtěl tisknout, tak co bylo přesně, jakoby, proč to SLAčko? Asi největší důvod, proč bylo to SLAčko, tak, že to je něco jiného. Já rád se učím nové věci, zkouším nové věci, jak to funguje a podobně. Takže pro mě to bylo spíš takový, prvotně to pro mě byl takový challenge, hlavně se s tím naučit. Což de facto u toho SLAčka, když to porovnám s tím FDMkem, tak tam, co se musíš naučit na to, aby si tu tiskárnu de facto rozchodil, aby fungovala, tak je de facto třetinová, nebo možná ještě i míň, co se musíš naučit na to, aby to začalo fungovat tak, že z toho můžeš prostě dělat různé věci, postavičky a podobně. Ale de facto, abych se vrátil hlavně k tomu tématu, tak hlavní důvod bylo naučit se nové věci, další důvod byl, že detaily. Prostě na FDMku, i když si tam nastavíš de facto vrstvy 0,1 mm nebo 0,12, jak to tisknu já, tak i přesto tam nemáš prostě takový ten finish, ten detail, co máš u SLAčkový tiskárny, když tiskneš třeba nějaký miniatury nebo prostě malý věcičky. Jo. Jako na větší věci, tak je samozřejmě lepší FDMko, ale co se týče třeba malých detailů, třeba k tomu FDMku, tak třeba větší věc vytiskneš FDMkem a SLAčkem uděláš menší detaily, nebo celkově tiskneš něco menšího, tak nebudeš to tisknout na FDMku, kde by si potom strávil x hodin prostě broušením, aby to prostě vypadalo tak, jak má, a ještě k tomu tam nebudeš mít ty detaily. Což na tom SLAčku, tak tam to máš de facto hned, jakmile to uděláš. Sice tam jsou teda potom jiný rozdíly, ale... Jo, jasně. Určitě. Takže jakoby to, proč teda jsi si chtěl pořídit, tak hlavně ty detaily. A ty jakoby tiskneš hodně miniatury, nebo... Jo, protože to třeba já řeším, že samozřejmě ano, miniatury... Je jedna věc, ale není to úplně něco, co by mě třeba bavilo. Pokud já se díváš na moje projekty, tak já dám takové jako větší věci. A právě teďka třeba hledám něco, čím bych jako to spojil, že bych měl nějaký ten detail, jak ty si říkal, do té větší věci, do toho většího projektu. Takže něco vytisknout prostě na klasické tiskárně, na průšovi a do toho vsadím nějaký prostě, já nevím, čip nebo něco vytisknutý, že jo, na tom SLAčku. Takže jako jestli je něco takového, anebo jenom zatím jako ty miniatury. Hele. A co se toho týče, tak dá se to různě kombinovat. Například ty máš za sebou Thanosovou rukavici. A jak jsi dělal do toho ty krystaly? No ty tam ještě nemám. Ty právě chci udělat na ty SLAčkový. Ty právě chci udělat průhledný, že jo? Nebo z barevného rezinu. Přesně právě, tak. Právě. Jo. Právě takhle se to dá dobře kombinovat, protože třeba právě já proto jsem se zeptal na tu Thanosovou rukavici, protože ty krystaly jako takový, tak jako jo, můžeš to udělat na FDMku ze skla, jako jmenuje se to přímo sklo, je to filament, který potom hodíš do limonidu a udělá se ti jako čistý jako sklo. Ale není to tak dobrý, jako třeba máš u SLAčka ten třeba průhledný rezin. Jo, ale můžeš to potom různě kombinovat. Jako třeba, a když mi chvilku vydržíš, jasně. Tak já třeba tady na FDMku jsem vytisknul takovouhle skálu, ještě je to kompletně bez postprocessingu, ještě k tomu je to blbě vytisklý, ale tady to je de facto skála, kterou jsem vytisknul pro tady tu postavičku, kde se teda teď urvala ruka před chvílí. Takže to je také menší fail. Ale tady to je z FDMka. Prostě skála. A tady to je prostě z rezinu. Takže to můžeš různě takhle kombinovat, protože co se týče ta postavička, je de facto primární.
co ty chceš, aby lidi viděli. Jo? Aby tam byly různý detaily a podobně. A ten kámen, tak ten už není až tak důležitý. Ten je prostě jenom hlavně na tu, když to řeknu, podstavu. Podstavec prostě, jasně. Jo, není to jo, potřeba, jako aby tam byly nějaký extra zázračný detaily, ale je to třeba tam mít, že jo, aby to samozřejmě bylo celý. Jasně, OK. Jo, takže takhle se to dá různě kombinovat. A jako samozřejmě SLAčko není na žádný třeba opotřebovávaný spoj, jako třeba na ozubený kolečka nebo něco takového. Jo. Je to spíš prostě na hodně detailní věci. To třeba, když jsi teďka zmínil, tak mě hnedka napadá jedna věc. Ty máš zkušenost i třeba s tisknutím nějakých jiných materiálů? Nebo takový ten, protože vím, že jsou nějaké tvrzené reziny, pak jsou samozřejmě reziny na dentální věci, jo, takový ty dentální, buď máš různý modely, nebo přímo na zuby, že jo, protože samozřejmě se to využívá tady tato technologie, jasno, konkrétně i v těch, že jo, zubaři to používají. S tím máš nějakou zkušenost? Tady ohledně toho zatím zkušenost nemám. Já de facto jediný, co zatím používám, tak je od Anycubicu. De facto litrová lahev, nebo kilová lahev, kterou jsem de facto zakoupil přímo k té tiskárně. Takže, a počkej, promiň, zatím používám... ještě máš furt tu jednu, jo, jenom. Přesně tak. To fakt, ale jo. Ono... Ale fakt jí mám. Ono totiž, jak třeba oproti té tvojí, tak já mám zase malou tiskárnu. Jo, tím pádem, já když tisknu něco podobného, jako jsem tady tisknul Deadpoola, jo, který je de facto takhle na dvě části. Já možná udělám trošku víc takhle světlo. Jestli je to lepší. Jo. Jo, takže ten jsem dělal na dvě části. A my jsme se předtím bavili, aby se tam udělal hollow. Prostě bez výplně. Takže když si vezmu, tak takováhle postavička, tak mi sebrala nějakých 30 mililitrů. Já právě teda už jako jsem úplně na dně s rezinem, popravdě, právě proto jsem objednával další, ale je to proto, že já jsem hnedka na startu úplně jednoduše tiskl prostě všechno plný. A mám tady spoustu plnou krabici failů, pak to někdy jako tady chci ukázat, až budu mít předělaný stream, protože fakt jako těch failů jsem měl dost. No a k tomu se jako zase dostanem. Takže dobře, to by jako zajímalo. A jak dlouho teda už tiskneš na té tiskárně konkrétně a jakou máš tiskárnu ještě teda? Já mám od Anycubicu, Anycubic Photon Zero. A mám ji tak půl, tři čtvrtě roku cirka. Je to fakt cirka. A měsíc teda trvalo, než mi ji dodali. A ono hlavně, já jsem zkoušel různé věci, různý slicery a podobně. Ale teďkom poslední dobou s ním mám menší teda problém. A ona teda nestála moc. Ona de facto byl spring sale, potom vánoční sale. Prostě normálně by měla stát nějakých $249. Já jsem ji de facto sehnal za 99 i s tím rezinem za 119. Ale tak tam už v podstatě není důležitý asi velikost, že jo, to je, ta technika je stejná, jenom je to větší plocha, že jo, to je jak s klasickou, že jo, tiskárnou. A to není až tak, zas tady ohledně toho, tak není to až tak pravda, protože když porovnám třeba zase ty dvě tiskárny, ta tvoje a ta moje, tak já tam mám klasický LCDčko, ty máš monochromatický displej. Jo, display. Jasně, to je jako, ano, jasně, displej, to jako, na to jsem se chtěl taky a to je, zeptat. A to je úplně největší rozdíl, co tady na tom druhu těch tiskárn je. Ale to zase jo. Je, co se toho týče, tak to je zase ale jenom v délce toho osvícování té plochy. A nejenom tohle. Tam je toho potom víc, co se týče těch rozdílů. OK, tak to potom se zeptám na to, potom přímo to tady mám v poznámce, protože to mě zajímá, to je jakoby ohledně té délky tisku a podobně. Dobře, no, takže víme jakou. Jo a jinak, co se týče té ceny, tak jenom bych tady jako řekl ještě k tomu, i pro diváky, že ty SLAčkové tiskárny paradoxně, nebo ne paradoxně, ale jsou v
podstatě jednoduché svým principem, proto ta cena jako docela levná, ty jsi ji vlastně pořizoval, ono to vychází kolik, 2000, 2,5? Hele, z těch dolarů? Rezinem, je s tím rezinem 2,5, 2,7, cirka, přibližně. Jasně. No a pak je samozřejmě potom ta cena těch věcí kolem, že jo, to zase taky jako se k tomu ještě dostaneme. Přesně tak, no. Tam je jako spousta věcí, které prostě člověk potřebuje. Dobře, co tiskneš, jaký je tvůj, jakoby, co tiskneš, to jsme řekli již na začátku, to znamená, mě zajímalo, jakoby, jestli tiskneš ty miniatury, nebo tiskneš i nějaký ty díly, zatím teda jsi říkal, že spíš ty miniatury, takový jako postavičky. Nebo vytiskl jsi jako i něco jiného? Hele, na tom SLAčku jako takovým, tak třeba zase budu to porovnávat s FDMkem. Lze na tom udělat třeba nějaký prototypy nějakých různých věcí, ale zase co se týče poměr cena, když udělám to samý na FDMku, který bude fungovat, a to samý na SLAčku, který bude fungovat a bude to úplně stejný, tak na tom SLAčku mi to vyjde mnohem dráž. Určitě. Proto třeba na to SLAčko tak spíš je to třeba na miniatury, je to dobrý na různý takový třeba menší díly, jo, který ty potřebuješ a FDMko by třeba nezvládlo. Hmm. Jo, a ty facto, konkrétně si tiskl něco ještě kromě těch miniatur nebo takhle? Takhle jsem to myslel. Hele, zatím jsem nic jiného netisknul, de facto akorát, co jsem tisknul, tak jediný, co nebyla miniatura, tak byly různý testy. Jo, jako na bridge, test displeje a podobně. Jo, zatím nic jiného jsem de facto netisknul. Teprve se na to připravuju. Myslel jsem, že to zkusím dát i do videa, ale potom, když jsem zjistil, že už jako takový má 28 minut, tak jsem si říkal, že asi ne. Jo, jo, ty jsi na to teďka vydával video, že jo, jako unboxing a celkově takový ty zkušenosti, tak to potom ještě připomenu nakonec. Ať se na to, když tak diváci podívají. Takže to je tak. Co byl to první teda výtisk, co se tisknul? Hele, úplně první výtisk bylo de facto, co já jsem dostal na té flešce. Mm-hmm. A koukne, jestli to tam ještě mám. A nemám. Tak já to ukážu. Já teda všechno už mám naházený de facto na jedné kupě. Mm-hmm. Takže něco je očištěný, něco je, něco ne. Něco už je bohužel poškozený. Tak takovou hromadu mám přesně failu, jako jo. Hele, tak to máš ještě malý celkem. Hele. Ne. Hele, například úplně první de facto, co jsem tisknul, tak to byly tady ty testovní, de facto bylo to daný úplně přímo u Anycubicu. Nevím, jestli je to dobře vidět. Jo, tak jo, teď to šlo pěkně. Hele, když tak to můžeme dát v nějaký fotky potom na Discord. Jako rozumím, já jsem to viděl i v tom videu, to jde vidět hezky. Takže jo, potom, když, pokud to někoho zajímá, tak zase se koukne na to video. Tam jsem dával de facto přímo i fotky, ze kterých jde dobře vidět i ta kvalita. Popravdě bál jsem se ty kvality asi nejvíc tady u toho, protože to není 4Kčko, není to Full HDčko a de facto to má nějakých 800 na 480 pixelů. Takže jsem se fakt bál na to, jako jak to bude tisknout. Ale potom de facto druhý tisk, tak jsem zkoušel tady tu Torture kostku od Micromuse, který de facto vymyslel. Oni tam dali do toho svoje logo a Anycubic Photon. A musím říct, že to se vytisklo úplně perfektně. To je věc, co bych asi taky rád zkusil teda, tu kostku, nějaký takový ty test, takový ty běžný věci, co jsou vlastně jako... To je jedna z věcí, co vlastně otestuje tu tvoji tiskárnu, že jo, no. To jako pak jo, si člověk řekne, že jak je to možný sakra vytisknout, no. Ale ti to řeknu takhle, ono tady ta koska třeba, tak primárně byla určená pro FDM tiskárny, protože SLAčko s tím nemá vůbec žádný problém. Hmm. Jo, takže de facto, i když tady to na SLAčku vytiskneš,
tak to vytiskneš už vždycky, jenom de facto tam může být jeden jediný fail, a to je, že to budeš mít mimo LCDčko, nebo respektive mimo display, tím pádem se ti to třeba pořádně nevytvrdí. Mm-hmm. A je to tisknuto bez podpěr? Jo, to je bez podpěr. Bez podpěr. To de facto bylo tisknutý takhle. Jo. Bez jakýchkoliv podpěr, bez ničeho. OK. Jo. Takže první věc, teda to, co jsi říkal, tak to bylo to, takový testy. Ty testy. A pak nějaká postavička nebo něco, co jsi stiskl pro sebe? Hele, potom jsem už takový jako první volitelný tisk, no. První volitelný tisk, tak byl Tomb Raider. Mhm. Takováhle postavička. Lara Croft, jasně. Jo. Která vyšla teda dobře na to, že to bylo jako fakt úplně první tisk a de facto ještě jsem ani nevěděl, jak pořádně to čistit, protože jsem neměl, nebo stále ještě nemám tu čističku na to přímo, co máš ty. To je taky, co se určitě zeptám. A na začátek, ale předtím ještě teda, to je super Tomb Raider, to se mi líbí. A řekni mi, co se týče bezpečnosti. Jakoby takovej to, protože když se podíváš na nějaký videa o SLAčkový tiskárně, podíváš se, co to, tak samozřejmě všichni doporučujou, že jo, rukavice, i zase když unboxing máš, když to rozbaluješ, tak už ti tam k tomu ty rukavice dají. Jak ty to máš s tou bezpečností? Jako, jak si na to hodně dáváš pozor? Jakou s tím máš zkušenost? Je to třeba fakt jako řešit? Není to třeba řešit? Nebo jako se to přehání? Co u mě bylo, tak já jsem přímo u té tiskárny, tak jsem měl přímo daný jednorázový rukavice a roušku. Tak jsem si říkal, no, tak prostě koukal jsem na nějaký videa a tam měli jenom rukavice, že jo. Tak proč mi tam dávají tu roušku? Asi si myslí, že, aby byl připravený na koronu, když už tady je, že jo. No, tak to prostě nevěděl jsem, proč tam je. No, tak jsem ji neměl. Zkoušel jsem pár testů, všechno v pohodě, maximálně prostě rukavice byly, že jo. No a pak se mi jednou stalo, že jsem sundával ten hořišek, prostě tu tiskovou hlavu, když to tak řeknu, a padla kapka de facto do toho rezinu a cáklo mi to de facto podřet. Tak jsem si říkal, jo, tak dobrý, tak prostě to otřu, že jo. A jsem to otřel, opláchnul a potom jsem měl na takhle celý red, všechno. Od té doby používám roušku, používám rukavice a dávám si na to fakt majzlo. To je de facto hlavní rozdíl oproti FDMC, ta bezpečnost a hlavně ten postprocessing. Protože FDMko vytiskneš, sloupneš, jedeš dál. Tady u toho je to úplně jinak. Ano, je to tak. No a ta bezpečnost, jakoby, já jsem někde viděl na videu, já teda s tím nemám zatím jako zkušenost, musím říct, že párkrát už jsem na to tak opravdu jako hmátnul vyloženě, že třeba jsem jako lil. Mám chybu v podpisu, počkej, tak za to. A jo, díky. No, každopádně jsem tam měl chybu v nadpisu streamu, dobře, tak se omlouvám. První člověk, co mi na to upozorní, díky Batmane. Já právě teda, jo, když jsem třeba lil ten rezin, samozřejmě ano, rukavice, ale musím říct, že pak ti to třeba vyteče z toho a já jsem na to třeba pak hmátnul, jako jo. Nemůžu říct, že teda by mi to něco jako udělalo, že bych měl na to nějakou reakci, ale oni teda jako říkají, že ta reakce se projevuje až časem, že tím, jak si tomu víc a víc vystavený, tak pak máš na to jako větší a větší reakci, nějakou alergickou nebo něco takového. Hele, ono záleží taky jak u koho, jo, nemůžeš říct, že prostě třeba já teď se toho dotknu, nic mi to neudělá, protože za prvý ty máš jiný rezin, každá firma, i když ty reziny by měly být de facto plus minus stejný, tak každá firma je dělá odlišný. Jo, ono de facto, nevím, jestli víš, jak funguje rezin, ale tam jsou prostě různý sloučeniny, které potom se vytvrzují a podobně. Každá firma se to dělá trošku jinak. Jo, takže tady ohledně toho taky záleží i na tom člověkovi. Jo, třeba a taky, kde se toho dotkneš.
Jo, pokud třeba člověk pracuje fyzicky a má Jestli tím máš pádem tvrdlý tvrdý. prsty, že jo, jestli. Jasně, jasně. Jo, tak tam je prostě de facto, když to tak řeknu, ta intoxikace prostě mnohem menší, nebo prostě mnohem menší šance toho, že ti to něco udělá. Nebo potom, když třeba někdo má nějaký problémy třeba s kůží, popraskání a tady to, jo, a dostane se to třeba na tu kůži, která je zase slabší, tak jako je to individuální, jo, A ty něco měl jsi ale nějakou jako vyloženě třeba, že kromě toho rtu teda, že by si měl byl třeba, že by si, se ti to dostalo na kůži, že by ti to nějak pálilo, svědělo nebo něco takového? Teď se to seklo. co se že tady toho tak ne, Aha, dobrý. jako Dobrý, dobrý, už jo, dobrý. Jo, dobrý. jo, jo. Já si však trpnu na data, to je jedno. Hele, u mě jako takový, tak na kůži se mi to nedostalo. Slyšel jsem teda od hodně lidí, nebo jsem viděl i z YouTube, jako že se jim to dostalo na ruku a měli tam puchýře nebo něco takového. Ale ono zase záleží, jestli člověk má s tím nějaký problémy, nebo jo, jako to je individuální. A co se týče u mě, tak já jsem měl akorát napuchlej ret, svědilo mi to, pálilo mi to, po asi 3 dnech, 4 dnech to prostě přešlo. Ale od té doby prostě mám roušku a asi bych si nelajznul to bez té roušky znova dělat, jo. To já zase právě po tom, co jsi mi tady tohleto řekl, tak jsem si vzal svoje střelecký brýle, který jsem si pořídil na kurz na zbroják a používám brýle, protože jakoby, jako dostat se teda tím pádem to do oka, věřím, že musí být velký průser, aspoň jako nechtěl bych No, se to to ano. jako riskovat, takže jako brýle začínám používat taky. Rukavice, teď ty rukavice, důležitá věc, já jsem totiž zjistil, ty používáš jaký rukavice, Ale protože já používám. no. Se nám to trošku seká, nevím, jestli to je problém u mě. Halo, halo, slyšíme se? Já používám klasický, ale. Ale tak počkej, já to přehodím, já tě slyším perfektně. OK. Tak, hele, chvilku, možná to na chvilku vypadne. Tak, jinak teda čte zatím, než nám to usir Tak, zprovozní slyšíme se? Jirka. Jo. Jo, slyším tě. Tak jenom ty dotazy, co píšete, tak prosím vás, pište klidně do chatu, co vás takhle napadne, hodně to tam, klidně to tam házejte všechno. Já ty dotazy potom tady s Matyášem vyberu z chatu a pak nakonec si je všechny, to pokud nebyly zodpovězený, tak si je potom zodpovíme. Takže to tam píšte, házejte to, neděste se, že vám neodpovídám hned. Jo? Já tady mám na program, na plánování nějaký scénář, trošku jsem se snažil, takže potom na to přijde řada. Jo? Tak, OK, takže rukavice, jo, rukavice, hele, já jsem všude, protože já jsem si objednal rukavice, říkám, tak potřebuju rukavice, tak jsem si objednal 202 balíky rukavic, 200 kusů rukavic, no, samozřejmě jsem chtěl černý, ať to vypadá dobře na streamu, no a Jasně. jo, ať to vypadá tak jako tak profi, protože to se mi strašně líbí, no a pak jsem si jako podíval na ty rukavice a zjistil jsem, že jsou silikonové, protože jsem nevěděl, že na to se doporučujou nitrilový, jo. Tak a Jo. teď mě to jako zajímá, jestli jako to, jak ty to řešíš, protože pak jsem viděl jako videa, kde říkali zásadně jenom nitrilové rukavice a zase pak někdy říkali, že je to jako úplně jedno, že dělají nějaký testy a že ani ty silikonové to jako nepropustí ten rezin a tak dál. Ale já používám teda nitrilový. Jsou to klasický nitrilový s tím, že jsou bez prášku. Jasně, Oni bez prášku. dělají de facto i s takovým práškem, aby se do nich dobře dalo vlíst, Jasně. dobře vylézt a podobně. Ale ty jsou zase dražší a de facto není to ani potřeba. Co Kor se teď za korony, že jo? no, jasně. IPA a všechny tyhle věci teď. Koronavirus Jo. tiskařům nepřeje. Já si vzpomínám, já jsem si pořizoval průšu hned na začátku vlastně, no to bylo vlastně na rok zpátky, takže de facto začínala korona a začínali všichni dělat dezinfekce. A já jsem neměl, kde, já jsem nemohl sehnat IPU prostě, abych si vydezinfikoval podložku, nebo vyčistil podložku na průši, jako, takže sranda, no. Hele, a víš, když mluvíš takhle o té koroně, tak já už jsem tiskárnu teda měl. Měl jsem ji už asi rok, dva, nějaký čas. Ale zrovna začala korona a já jsem chtěl tisknout štíty.
a asi měsícem nic netisknu. A, no tak jsem přišel, že jo, k tiskárně a říkám si, no tak já to mám přes Octoprint, takže vzdáleně. No tak jsem si tam nahrál STL-ko a že budu tisknout na štíty. Protože tenkrát právě Průša dal jako stakovatelný. Ano, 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 tak, vím, jsem je taky tisknul potom. No, tak že začnu tisknout, no a mě nešel motorek extruderu, že jo. Vyřešil jsem to asi až po 4 měsících. Jaj, Protože, takže... Protože ještě byla v záruce a já jsem ji de facto třeba základní disku a tady to jsem nějak nemodifikoval, takže jsem reklamoval. No, Alze to trvalo trošku díl. Máš jí z Alze, jo? Mám jí z Alze, no. OK, OK. Ale tak jako vyřídili to naštěstí, jak to je důležitý. Dobře, no, takže... No, vyřídili to tak, že po měsíci mi nedali ani vědět. Jaj. Takže jsem jim tam volal a oni takový, no, my vám vrátíme peníze. A jelikož okay. zrovna třeba Ender 3, tak jeho cena na Alze se zvýšila asi o 1500, tak jsem říkal, ne, já chci jako ten stejný kus. A tak mi ho poslali, že jo. Jo, rozumím. Dobře, takže to máme teda bezpečnost, rukavice. Co ten rezin? Je to, já si myslím, že je to jedna z věcí, proč jakoby to SLAčková tiskárna je pořád taková nemoc, nechci říct oblíbená, samozřejmě je to pořád technologie, která se víc a víc dostává teďka, že jo, ty výrobci začaly ty tiskárny fakt jako vyrábět, protože říkám, je to levná věc de facto v uvozovkách, pak samozřejmě jde o ten provoz jenom, ale ty lidi, že jo, lidi z toho mají trošku strach, bojí se toho rezinu, mají se proč bát, nebo jako... Ale jako tady ohledně toho, tak pokud s tím člověk bude zacházet tak, jak má, což znamená, že nebude dělat třeba ten rezin jako třeba někde vylejvat, nebo bude prostě dávat pozor na zvířata, mít to oddělený od zvířat, aby třeba ukápne kapka, přijde zvíře, hele, co to je, tak si líznu. Jo, tady to, když jako na ty základní věci ten člověk bude dávat pozor, tak nemá důvod se toho bát, jo. Ono hlavně, já třeba jsem rád, že jsem začal u FDMka. Já to říkám předem, jsem rád, že jsem začal tady u té tiskárny a de facto SLAčko byl až druhý typ, jo. Což de facto mě osobně pomohlo. A pokud si někdo třeba koupí SLAčko hned z začátku, tak de facto neprohloupí, hlavně pokud si někdo chce kupovat 3D tiskárnu, tak bych doporučil uvažovat nad tím, co ten člověk vůbec chce tisknout. Jo, protože ty dvě tiskárny obě umí tisknout, obě ti vytisknou de facto to samý, ale má to zase jiný vlastnosti. Jo, takže, jak jsem říkal už předtím, ozubený kolečka nebo něco takového, tak to bych v rezinu vůbec nedělal. No ale je nějaký ten tvrzený rezin, že jo? A on je potom tvrzený rezin, ale já si nemám žádné zkušenosti a osobně si myslím, že když bych vzal třeba PATG nebo ten tvrzený rezin, tak pokud bych udělal třeba nějaký ozubený kolečko, tak si myslím, že to PATG by třeba vyhrálo. Jo, ale nevím, nemůžu posoudit. V ruce jsem ho neměl, nemám ho zkoušený. Jasně, no a zase ho neuděláš třeba tak detailní, že jo, v malý velikosti, otázka, taky nevím právě, takže tohle je zajímavá věc, určitě si myslím, že alespoň u mě teda na kanále to jako budu řešit, na streamu, takže jako mám v plánu si nějaký takový jako rezin pořídit, uvidíme, no, kam to teda s tím SLAčkem jako se pohne, protože říkám, u mě je to tak, že ty miniatury jako jsou fajn, já jsem tady třeba tisknul, kdo jste nevěděli, tady toho příšeráka, fakt jako tisknu, jako že tisknu to perfektně, ta moje tiskárna. Ale není to něco, co by mě jako úplně naplňovalo. Budu v tom hledat určitě nějaký jako vyšší smysl, než jenom jako tisknout ty miniatury, teda osobně teda. No, každopádně. Ale já popravdě taky. Já už jsem třeba přemýšlel, protože mám tady jeden projekt, kde nejspíš budu dělat převodovku, tak jsem přemýšlel, že bych právě nějaký ty převodový kola zkusil udělat právě z toho SLAčka, jako tady toho z klasického. A uvidíme, jak to dopadne. Potom jsem ještě přemýšlel, že právě chci koupit taky nějaký ty jiný reziny a uvidíme, co a jak. Třeba bude další video, pokud se to aktuálně bude líbit. Jasně, jo, jo, jo.
OK. Takže teďka jsem tady na další bod, co tady mám, takže to jsem rád, že jsme se tak jako pokecali. Hele, slajsování, tady začínáme už tak jako složitější věci kolem tady toho. Takže slajsování, slicer, jaký používáš, proč ho používáš, jaký jsi používal a tak, co bys jako doporučil? Hele, popravdě já jsem asi používal všechny, co jsou k dispozici. Já jsem používal Cheetu Box, já jsem používal de facto originální od Photonu. A co se týče ohledně toho Photon Zero, tak tam je jeden menší průšvih, z čehož jsem třeba nemohl používat ten Cheetu Box. A ten průšvih byl takový, že tady ten Photon Zero má speciální příponu. Jo, nemá to G-code nebo prostě něco takovýhleho, ale má to přímo speciální jenom pro tady tu jednu tiskárnu a ten Cheetu Box si s tím nedokázal poradit. A to je věc, co já ti do toho skočím trošku, což ještě teda nemám v tom úplně trochu jasno, ale přesně jak ty říkáš, já mám takový pocit, že každý výrobce SLAčkový tiskárny má jiný formát, je to tak? Ne u všech to tak je, ale většinou jako nějaký ty větší firmy, tak ty už mají vlastní formáty, no. Jako třeba pokud, co vím, tak třeba ne Photon Zero, jako mám já, ale Photon Mono, tak ten už používá de facto jako centralizovaný formát. Myslím si, že to, co máš ty, tak úplně stejný formát má třeba ten Photon Mono. Já si myslím, že to je udělaný z toho důvodu, že tady to je de facto levná SLAčková tiskárna, jo, tak prostě tam udělali takhle ten speciální formát, aby si musel používat ten jejich program a když by si chtěl používat jiný, aby si skoupil jinou, jo. Ale ono například ohledně toho Litchi sliceru, tak ten exportuje i tady do toho formátu, takže s tím nebyl problém. Jinak, co se týče ohledně těch jednotlivých slicerů, tak já jsem třeba zkoušel, jako než jsem narazil na ten liční slicer, tak jsem zkoušel ten Cheetu Box, protože ten dělal i skvělý podpory. Jako to se mi líbilo, jak ty podpory to tam dávalo. Ale jelikož se to neexportovalo do toho mého formátu, tak jsem zkoušel, že tam udělám podpory, dám to do klasického STLK nebo prostě do obojího fileu, a hodím to prostě do toho fotoňáckého softwaru a tam to prostě jenom vyslajsuju. No, vzniklo to trošku jinak, protože jelikož jsem tam nedal žádnou podporu z toho fotoňáckého, tak mi to tam přidalo vlastní. A tady ukážu jednu věc, co se stalo. Tisknul jsem de facto lepku a dalo mi to tam vlastní podpory. Jestli je to dobře vidět. Jo, vidím to. Jo, dalo to tam prostě vlastní podpory, který z toho prostě nejdou vyndat. Tak jsem potom hledal ještě další a další prostě možnosti, jak to udělat, a pak jsem narazil na ten Litchi slicer. A co se týče toho Litchi sliceru, tak ten musím říct, že je perfektní. A jsou dvě verze, pročková a potom klasická. De facto i v té fríčkové verzi můžeš dělat, co chceš. A hlavně umí to dělat ty podpory perfektně. A občas teda trošku zlobí, ale asi za 20 tisků, 30 tisků, co jsem tam dělal, tak jsem je musel upravovat asi jenom jednou. No, já jsem tady s tímhletím měl strašný problém, to víš, že jo, my jsme to řešili. Já jsem to teda generoval v tom Cheetu Boxu ty podpory. Trošku jako je to pořád počítač, že jo, takže i třeba ve sliceru Prusha slicer si ty modely orientuju jakoby podle vlastního uvážení, jo, podle nějaký vlastní zkušenosti. U té SLAčkový tiskárny mi to ale přijde hodně takový jako ne že složitější, ale je to takový, že tiskneš daleko složitější tvar. Takže vymyslet, jakým směrem je to jako vhodné natočit, je jako dost jako náročný. Jo? Ono třeba takhle, jo? Aspoň co jsem teda přišel já, jen mi řekni, jestli jako se pletu,
ale de facto ty tam dáš nějaký tvar. Ono v podstatě u SLAčkový tiskárny je asi jedno, jak moc, jako, jakým směrem ho natočíš, protože ve chvíli, kdy ty tam necháš automaticky vygenerovat podpery, tak ono to vygeneruje do těch míst, které jsou jakoby ve vzduchu, to znamená, které jsou jakoby mosty, by se dalo říct, kdybych to přirovnal ke sliceru klasickému průšovi na FDMC. A oni to vlastně vygenerují nějakou podporu, nějaký takový jako ten stromeček, nebo já nevím, nebo zábradlíčko, nebo já nevím, jak to jako nazvat. Jo. A de facto to, jako aby tak, aby to v té chvíli, kdy to tiskne tu podložku, teda tu plochu, tak aby ona nezůstala přilepená na tý spodní, v té vaničce, ale aby vlastně ta podpěra odtrhla od té vaničky a mohlo se to vlastně na to zase vrstvit. Takže jakoby takhle. Pak teda, co jsem viděl jako spoustu videí, tak hodně lidí to řeší, jako že to natáčí, že jo, tou přední stranou, že jo, jako bokem, nebo přední stranou, jakoby zadní stranou, že jo, tak, aby ty podpěry byly, že jo, z druhé strany, kde to nejde tak úplně vidět, aby když je sundáš, že jo, tak, aby tam ty stopy nešly, že jo, vidět. No a teď mě zajímá, jak ty to máš s tím uhlováním, nebo tak, proč vlastně se to doporučuje dělat na 45 stupňů, teda? Ono nemusí to být třeba na jako přímo těch 45 stupňů, ale ono například zrovna tuhle lepku, co jsem tisknu, tak takhle mám podložku a tisknu jsem ji takhle, jestli je to vidět. Je to i z toho důvodu, že když tam máš nějaký detaily, tak ti líp vyniknou. Jo, není to teda jenom z důvodu detailů, jo, ale ono je to hlavně i taky z důvodu toho, že pokud děláš holou, tak ty díry, aby se to z toho třeba vylilo a hlavně, dejme tomu, když já budu tisknout laru takhle, tak ji budu tisknout třikrát díl, než když ji prostě takhle položím. Jo, to je de facto jedna věc. A další věc, že pokud bych tisknul něco většího, jo, třeba jako tady jsem tisknul gluma, tak když ho budu tisknout takhle a budu tisknout hlavu, tak se to bude muset zvednout o mnohem vejš, aby tam ten rezin zpátky natek. Jo, přitom, když to budu tisknout takhle, tak sice bude to v téhle části, že se tam dostane, že to budu muset taky zvednout, jo, ale celkově... No, mělo by to být, co jsem tak pochopil, aby tam byla jakoby menší plocha, jo, a zároveň, aby to bylo nižší, protože to je jako zajímavá věc, že u SLAčka oproti klasický tiskárně, kdo to nevíte, tak tam je vlastně, není to o délce tisku, délka tisku je ovlivněná úplně něčím jiným, protože na klasický tiskárně musí ten extruder udělat určitý pohyby, musí vytvořit, vytlačit určitý obsah, nějaký té hmoty toho filamentu, tak, aby se něco vytvořilo, čímž vlastně vzniká ten čas, že jo, který to tiskne. Takže čím víc hmoty tam jakoby tlačíš de facto, tím máš větší dobu tisku. Čím, není to ani o výšce, ani o šířce, ale o množství toho filamentu. Když to u té SLAčkový tiskárny je to zajímavý tím, že vlastně je to jenom o vrstvách, o ničem jiným. Že vlastně záleží na tom, tam to funguje tak, že vlastně se ozáří vrstva a teď je jedno, jestli ozáříš celou tu plošku, kterou má každá tiskárna jinou, samozřejmě ty nevím, kolik máš, přesně to není důležitý, ale každá tiskárna má tu plošku, tu tiskovou destičku jinou, ale ozaří se celá vždycky. Takže pak vlastně je jenom o tom, že máš nastavenou, jaká je výška tisku, takže já nevím, 0, jsou většinou malý vrstvy, že jo, aby to bylo detailní, takže 0,01 až třeba 0,1, většinou teďka už se ty tiskárny pohybujou. A i můžeš mít samozřejmě víc, anebo nejméně jsem teda zažil 0,01 zatím tady těch běžných, co jsem se díval. No ale pak už je to jakoby od té doby tisku. Takže třeba moje tiskárna, tam může tisknout nějakých, já nevím, 13 cm do výšky. Takže i když budu tisknout maximálně
30 věcí na tu jednu plošku, tak to bude trvat úplně stejně dlouho, jak kdybych tam měl jednu, která bude stejně velká. Jo? Takže to je přesně to, co říkal vlastně Usir, že když on má tu laru takhle, ale on ji natočí, tak už je ta výška vlastně o polovičku, tím pádem poloviční tiskový čas. Že jo? Jo? Takže tak. Jo. A ještě jedna věc, kterou jsem si teďkon uvědomil. Mm-hmm. A když ji budu tisknout takhle bokem, jo, dejme tomu takhle, ano. Tak je jedna věc, že se mi zkrátí doba, jo. Ano. A s tím, že se mi zkrátí doba tisku, a za druhý můžu tam mít víc podpor. Tím pádem zase mnohem menší šance toho, že budu mít třeba filnutý print z toho důvodu, že se mi třeba jedna nebo dvě podpěry prostě nevytisknou nebo se prostě odtrhnou. Protože ono, když tisknete třeba ze začátku, což to je spíš asi pro lidi, kteří nemají a třeba si budou chtít pořizovat, jako informace dobrá. A když to tiskne, tak vždycky ze začátku tam uslyšíte takový buď prasknutí, nebo prostě takový... Já ani nevím, jak bych to asi popsal. To je prostě takový blob, jakoby plup, tak to jo, no, takový plesknutí by se dalo říct, no. Jo. Dá se to tak říct, no. A ono je to, protože ty vrstvy, tak ono je tam taková folie a když se to vytvrzuje, tak se to přilepí zároveň na tu folii a zároveň de facto na tu tiskovou hlavu. Jo, a ono třeba v půlce tisku, třeba co já jsem zkoušel tisk hlavy jako, jak je to český, Raven. No, tak prostě jsem ho tisknul a v polovině, protože jsem tam měl málo podpěr, tak místo toho, aby se mi to odlepilo od té folie, tak se mi to odlepilo od těch podpor. Ano, a to byl přesně můj problém, že mi to vlastně zůstalo na té folii a už to vlastně se nevytáhlo nahoru. To byl přesně můj problém. No a to se vrací zpátky k tomu sliceru. Proč teda ten líčí slicer? Jakoby jenom kvůli těch podpěr? Nebo u toho cheatu boxu ti to dělalo teda hůř ty podpěry? Hele, já hlavně ten cheat box jsem nemohl používat, protože mi to nedávalo de facto do toho mýho formátu. De facto, jestli bych si měl vybrat, jako nebudu brát, že mi to neexportuje do toho mýho formátu, ale pokud bych si měl vybrat třeba ten cheat box nebo ten litchi slicer, tak mi přijde, že v tom litchi sliceru si to můžeš mnohem líp nastavovat a hlavně to ovládání tam máš úplně jiný. Mm-hmm. Jo, že prostě je to jednodušší, je to uživatelsky přívětivější, že to není prostě, no tak si to tam musíš nastavit, musíš si tam prostě úplně všechno dát manuálně. Jo, mm-hmm. Akorát de facto ty podpěry ti to dá a ještě je musíš zkontrolovat. Ale já potom jsem přišel na ten litchi slicer, říkám, používal jsem 30-40 výtisků. Hmm. A co musím říct, tak jako za tu dobu jsem s tím neměl žádný problém, jo. Nic se mi neurvalo, vždycky jsou podpory perfektní a i co se týče holou, jakože mi to ten vnitřek prostě dá dutej, tak i to funguje skvěle, což třeba zrovna u toho cheatu boxu, tak tam, když jsem to potom exportoval, nevím, jestli to bylo přes ten originální od Photonu, jestli to dělal on, nebo jestli to bylo tím cheatu boxem, ale když jsem dal holou, tak občas se mi to tam nepropsalo, takže to bylo potom fakt plný, jo. Zajímavé. Co se týče toho sliceru, tak zkoušel jsi třeba i Prusa slicer. Já totiž jsem hodně viděl srovnání právě hodně, ono těch materiálů jako moc není, ale když už něco najdeš, srovnávali právě ten cheat box s tím líčím, samozřejmě všichni teda byli zatím pro ten líčí, takže já jsem na to taky přešel, ale říkali i, že třeba dělají podpěry v Prusovi a pak si to dávají do nějakého zase jiného programu, že jo? Protože Prusa ten je prostě čistě, tam je profil jenom na SL1, tam jakoby z toho nic jiného nevytlačíš, že jo? Nevytáhneš, jo? Můžeš to samozřejmě vyexportovat jako STLko i s podpěrama, no a pak to hodit kdekoliv jinde, že? No jasně, tady ohledně toho Prusa slicer jako přímo na SLAčko, tak jsem neskoušel, to se přiznávám.
protože de facto, nevím, jestli to mám třeba blbě nastavený, ale třeba průša slicer na FDM, tak mě prostě nesedí. Jo, takže tady z toho důvodu já jsem neskoušel ani de facto to SLAčkový, jo, protože mi nesedí prostě to FDMkový. Takže To je tady zase fakt o nedokážu zkušenostech, porovnat. no. Jasně, na čem je člověk naučený. Já jsem vždycky dělal ve průšovi, tak já bych byl jako strašně rád, kdybych mohl slajsovat, kdyby třeba průša dal prostě open nějakou možnost do sliceru, že se tam můžeš přidat nějakou tiskovou vlastní custom tiskovou plochu, nějaký reziny a tak dále a mohl bych tam dělat třeba v SLAčku. Ale to jenom jako říkám třeba za sebe, jo. Jasně. Ale ten Jako já bych niči je to, jako v pohodě, no. jako chtěl jsem ho zkusit, ale jako když už bych v něm něco dělal, tak pro mě de facto není důvod třeba podpory dělat v jednom programu a potom v druhém to celkově exportovat, jo. Pro mě třeba ten ličí slicer právě je dobrý v tom, že tam udělám všechno, je to v jednom programu, je to jednoduchý. A po případě většinou dám jenom, a tam je magický tlačítko přímo, takže na něj klepnu a dá mi to de facto to určí, jak by to mělo být správně, podpory to tam nasází a já to nemusím ani kontrolovat. Jo, to tam vím, tam je takový to magic, že jo, a ono to vlastně Jo. otočí to nějakým tím směrem, nějak to vyuhluje, zároveň tam dá podpory. No a to nastavení těch podpěr, já třeba narážím na to, že my jsme spolu řešili ten slicer, ten líčí, já jsem na to přešel, bylo to v pohodě, protože jsem tam měl nějaký přednastavený podpěry, ale pak už jsem si zase začal generovat svoje a tam máš samozřejmě těch podpěr jakoby více, máš tam jakoby takový to, samozřejmě můžeš to úplně jako si upravit, jak chceš, že jako ty konce a jak je to dlouhý a všechny tyhle ty blbosti, to určitě nedoporučuji na začátek, jako můžete experimentovat, ale já třeba do toho jako moc nevrtám, snažím se spíš přizpůsobit, najít si to nastavení, které je tam přednastavené, které mi nejvíc vyhovuje. A já jsem teda došel k tomu, že tam máš teda jakoby takový základní možnosti. Buď máš jakoby tenký, širší, nebo jakože light, medium, heavy, pak máš, jestli jich máš jako tensity, to znamená Density, jako to jako kolik jich znamená tam máš? množství, jo, takže množství. Takže množství, jestli jich je tam jako hodně, málo, a pak samozřejmě tam máš nějaký další nastavení. Ale to je jakoby takový to nejhlavnější, na co jsem přišel. A teď, co si myslíš za sebe, že je třeba lepší? Protože já, když jsem dal light a měl jsem tam nějaký ten defaultní nastavení, že těch podpěr tam bylo tak jako zhruba medium, nebo já nevím, jak to tam přesně je, tak mi to stejně se z toho modelu, z té podložky utrhlo, ale bylo to tím, že jsem teda tiskl jakoby docela velkou plochu, velkou věc, tak ale utrhlo se mi to. Takže já jsem přešel teda na médium, nechal jsem těch podpěr jako stejně množství, ale zase je to o tom, že ta podpěra je více jakoby hrubší a je více zasazena do toho modelu, jo. My jsme spolu řešili, že u těch tenkých to prostě vezmeš prstem a jenom to tak jako odloupneš úplně easy, ani to tam není moc vidět. A teď jako, co si myslíš? Já samozřejmě to budu zkoušet, ale jak ty to máš jako odzkoušený? Lepší tenčí a více, anebo jako méně a jako širší ty podpěry? Ale zase, tady to je individuální u každý tiskárny, jo. Ty máš de facto o x centimetrů širší a delší de facto tu tiskovou hlavu. Takže To si myslím, můžete... že ale jako principově si myslím, že třeba jakoby objekt, když vezmu jeden, protože já stejně tam Ale netisknu nic, co je když přes vezmu za celou sebe, plošku, jo. tak třeba co jsem tisknul toho Deadpoola, co jsem tisknul de facto tu toho Tu hlavu. Stormtroopera, Jo, jo. jasně, tak všechno bylo slide. Jo, u všeho jsem dával ty tenky a dával jsem jich tam teda mnohem víc. Je to de facto pro mě, možná z důvodu mý lenosti, jo, ale já prostě, když to z toho sundám, tak nejprve to dám do IPy, já mám dvě sklenice, jo, takže nejprve to dám do jedné sklenice, tam de facto to celý opláchnu, potom to vyndám. Sundám z toho normálně rukou, z toho sundám ty veškeré podpěry a
ten, teď jenom ten promiň, model. Že ti do toho skočím, vrátím se jenom k té bezpečnosti na začátek. Mm-hmm. Co všechno děláš v rukavicích? Tady toto všechno děláš v rukavicích? Jo, já neotevřu víko bez rukavic, takhle to mm-hmm. řeknu. Jo, jo, jo. A potom, když šaháš na ten výrobek, tak až potom, že ho máš vytvrzený, na něho šáhneš bez rukavic. Přesně tak. Jo, ale jo. Já mám de facto takovou domácí, když to tak řeknu, pekárnu. Já to asi ukážu. To, když tak za chvilku, jestli tě můžu poprosit. Jo, okay. Já to mám takhle jako odstupňovaný a přesně k tomu dojdem. To mě to zajímá taky. jenom dořekněme to, co jsme se bavili. K těm podpěrám, jestli teda jako víc nebo málo, víc jako těch tenčích nebo míň hrubších a s čím ty máš víc lepší tenčích. Zkušenost. Víc tenčích za tebe, jo. OK. Jakoby v rámci toho, že to pak se lépe sundává. Nejenom, že se to lépe sundává, ale i z toho důvodu, že potom de facto ty modely, si myslím, že u tebe to bude hodně jako velký důvod, nebo myslím si, že když tam potom dáš ty medium nebo heavy, tak ti to do toho modelu dělá díry. Jo, tady jo, jo, light, dělá mi to trošku díry, no, pravdě. Tady u toho light, tak to sundáš a fakt třeba jenom tak malinko a ti zůstane třeba na tom modelu. Myslím si, že jo, tady je to trochu vidět. Mm-hmm. Zkusím... Jo, vidím to. Mhm. Jo, jo, jo. Takový tečky jo. Jsou tam. Jo, a ty to nějak se škrabuješ, nebo? Hele, potom buď můžeš takhle štipkama to de facto odkrouhat, nebo jelikož to není plast a je to rezin, tak vzít masku a můžeš to vzít třeba nějakým drillem. Jo, jako nějakýma smirkem. Smirkem, ale můžeš i jako roboticky, nemusíš rukou. Záleží potom na tobě. Jo, jako třeba akumou nebo něco takového. Mm-hmm. Což ty... třeba u FDMka nejde, jo, protože tam ten plast se ti rozstaví tady u toho, tak tohle to se ti nerozstaví, takže tady u toho normálně můžeš do toho vrtat cokoliv. Což to je zase další výhoda oproti FDMku. To já právě se přiznám, že teď vůbec nejsem si schopný vybavit, jaký tam jsou nějaký tepelný odolnosti, nebo jak to je jako tepelný, ten tepelně odolný ten rezin. Já mám pocit, ale že tam je nějak kolem klasiky, ne? Z nějakých 120 stupňů, ne? Že se to začne tavit, ne? Hele, popravdě jsem to neskoušel, ale co de facto jsem zkoušel, tak prostě vzít akumu. Mám tam na tom přímo nandaný jako smirk a normálně je to smirkovat a nic se s tím neděje, protože de facto odsmirkováváš prášek. Mm-hmm. Jo, to je prostě pryskyřice. Jo, vytvrzený už je to, jasně no. Tak a když to samý uděláš třeba na PLA nebo PATG, tak prostě to tam máš chvilku a začne se ti to kompletně tavit. Mm-hmm. Jasně. No, takže tady to je de facto takový ten můj postřeh, co se týče toho rozdílu. Mm-hmm. A duté objekty, my jsme to tady před chvilkou to holou, že jo, takže ty díry vlastně, ono teda, mm-hmm. abych to zase vysvětlil na začátek, ono je to o tom, že kdo tiskne, kdo je nějaký tiskař, tak ví, že většina objektů se tiskne dutých a tiskne se to z výplní nějakou, že jo, aby si ušetřil nejen materiál, ale samozřejmě i ten čas toho tisku. Tady to není z důvodu času, protože ten čas jakoby dutej i plnej je stejný, ale je to z důvodu ušetření toho rezinu, protože zase je tady daleko, daleko dražší ten rezin, který teda jako kilovka se pohybuje zhruba od nějakých jako 1000 korun, no řekněme nějakých 1200 asi. V Čechách od nějakých 1200 do až jako i kolem, já nevím, třeba 6000, když se dostaneme na nějaký ty specializované reziny prostě pro stomatologii. Ale v podstatě takový ten, takový ten běžný rezin jako kolem, já nevím, nějakých 16, 1300, 1600, 2000 prostě, jo, co jsem se taky řekl. Přesně tak.
No, což jako není úplně nejlevnější záležitost. Jo? K tomu se zase dostaneme jako ke konci, protože máme tady jako jeden zajímavý dotaz ohledně cen a tak, takže to jako si zodpovíme. No a takže u těch dír, jo, takže díry určitě, nebo duté objekty jakože určitě, já teda jsem to z začátku jako tomu ne, že by nebyl nakloněný, ale chtěl jsem to samozřejmě zkusit plné. Je to zase o něčem jiném, je to samozřejmě těžší, tady vidíte, že u Sirta má vlastně tu díru ze spodu. Tam ty díry jsou proč, hele, já to, jako to nechám, ať to vysvětlíš ty, protože ono je něco jiného vytisknout na FDMC tiskárnu, teda věc dutou, a je rozdíl to tisknout na SLAčkový tiskárně, že jo? Co se týče ohledně těch dutých objektů, tak ty myslíš jako proč to dělat? Ne, proč to dělat, jako to asi je jasný, že jo, říkám, úspora toho materiálu, toho rezinu, ale samozřejmě potom i to vytvrzení, že, to je další věc, že vlastně ti vznikne nějaká skořepina, ať už si zvolíš, já nevím, milimetr, dva, milimetr a půl širokou, záleží, jak tu stěnu chceš mít hrubou, ale jde o to, že to je dutý objekt, ale proč tam jsou ty díry? Jak je to funguje? Protože je to jinačí, že jo, úplně. Jasně, je to úplně, úplně jinačí. De facto, když to necháte úplně plný, tak je to de facto jako když na FDM-ku tisknete se 100% výplní. Jo, taky sežere vám to víc filamentu. Ohledně tisku jako času, tak to je něco jiného, ale hlavně je de facto ta cena. A co jsem ukazoval, ty dvě díry, tak ty tam jsou z jednoho prostého důvodu, protože ten rezin je tekutý. Což znamená, že když se to bude tisknout, dejme tomu tímhle tím způsobem, udělají se tu díry, tak tady všude, kde to je de facto dutý, tak se tam bude usazovat ten rezin. Když to budu tisknout takhle, tak tady to bude dutý, ano, i přesto ta tiskárna funguje tak, že vytiskne jednu vrstvu, navýší se, aby ten rezin tam pod to natek a znova se sníží a takhle tiskne vrstvu po vrstvě. Jo, a ono, když by se to takhle dělalo furt dál a dál a nebyly tady ty díry, tak potom zjistíte, že třeba vnějšek máte vytvrzený, ale trošku s tím třeba zahýbáte nebo něco takového a uslyšíte, že ten rezin, který tam zůstal, tak je stále tekutý. Přesně tak, že vlastně se nevytvrdil ten střed, ale je to de facto dutý, vytvrzený jakoby skořepina, ale vevnitř vám zůstane rezin, že jo, který jakoby je pořád nespracovaný. Prostě nemá kudy odtýct, takže proto se tam vlastně dávají ty díry. Jak máš nějakou jako zkušenost nebo doporučení, jak to nastavit tu skořepinu širokou? Je to asi podle velikosti modelu, nebo... Je to podle velikosti modelu a hlavně jako... Budu mluvit na postavičky, na klasické jako mechanické věci, mluvit zatím nebudu, ale tam se spíš bych, myslím, že bych to dal bez jakýkoliv jako hollow, že bych to dal prostě vyplněný. Mm-hmm. Ale co se týče ohledně tady toho, tak záleží, jak je to veliký. Jo, protože když budeš mít třeba třikrát větší nebo dvakrát větší a dáš tam jeden milimetr tu skorápku, tak máš mnohem větší šanci, že třeba ti to spadne a prorazí se nebo něco takového. Jasně, že to bude křehké. Hmm. On je takový křehký ten rezin, že jo, ten obyčejný, že? To je to takový, ono se to ale... i ulamuje, mně se třeba stávalo, co se týče těch podpěr, tak ty podpěry vlastně, ty je sundáváš po umytí toho. Jo, protože ono to má takové jako dvě části, jo? Ty to vlastně vyndáš ty tiskárny, teď to musíš umýt, že jo? On ten rezin, co je na tom, je tekutej, protože to se tiskne v té vaničce, ten rezin tam je, takže ty to vytáhneš, ono to je v podstatě takový oslízlý od toho zbytku těho rezinu, takže ty to umyješ v izopropyl alkoholu v IPě a pak vlastně se to dává pod to UVčko, že se to asi jakoby vytvrdí. A ty to sundáváš ještě před tím, než to dáváš, než to vytvrzuješ. Jo, přesně tak, já to nejprve vymáchám. Já mám de facto dvě sklenice a ty dvě sklenice v obou mám IPu, která mi teď už vyschla. Takže nejprve to dám do jedné
s tím, že tam to opláchnu prostě z toho rezinu, co je nejvíc, jo. Takže to opláchnu potom, z toho sundám ty podpěry. Samozřejmě rukavice, rouška. A lahev i vedle sebe, kdybych náhodou to někde okápnu. Protože ten rezin se právě v tom izopropyl alkoholu rozpouští. Jo, takže je to dobrý třeba, když se někde kápne, utře. Ale to jsem trošku mimo. Takže opláchnu, sundám podpěry, opláchnu znova, ale tentokrát v té druhé sklenici, protože v té první, tak tam se rozpustilo nejvíc toho rezinu. Takže nechci, aby tam ten rezin stále byl, jo, i kdyby třeba potom to dal do UVčka, nebo poslední dobou jsem se naučil to nejprve ofoukat fénem, co tady mám, aby ta IPA prostě se vypařila. Jo, protože to tam potom zanechává takový takový bílý svinstvo. Nečistoty. Bílý, Jo, jo, bílý jo. To, jo, jo. Mě to teďka to udělalo na té Eiffelovce, co jsem tiskl. No, mě to taky nechalo. A to je proto, protože to vlastně vytvrzuješ, ještě tam zůstalo, ještě je to takový mokrý, že? Je to tím, že? Jo, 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 ono hlavně, když to vytvrzuješ, tak máš UV světlo a teplo. Jo, protože ty žárovky nebo zářivky, co tam máš, tak dělají teplo. Takže tady ta kombinace ti tam nechává tady ty bílý flíčky. Jako ono potom, když se to přestříká, tak je to v pohodě, ale když budeš ono se dělat to dá třeba i nějaký ty krystaly. Jakoby, no, jsem zjistil. No, ale zase je to práce navíc, víš co. Přesně tak, a v těch detailech jako je to složitý. Právě, přesně. Jo, No. Takže sundám podpěry, hodím do UVčka, respektive sundám podpěry, dám to do druhý IPy, vofoukám a UVčko. No a to čištění teda děláš jakoby jakým způsobem? Máš to, ty jsi říkal, že to máš v nějaký jako ty sklenice, to tam jako hodíš, protože takhle, jo, já třeba mám ten Wash and Cure, jo, kdo mě sledujete, tak víte, ono tam je to trošku něčem jiným, ten proces je úplně jako jiný, ale nemusí být jako nutně ten Wash and Cure, je to v podstatě jako nějaký usnadnění toho postupu, protože ten postup jako není zrovna, bych řekl, jako jednoduchý v rámci toho, že to jsou chemikálie, člověk zase musí pořád dbát na nějakou bezpečnost a podobně. IPA je samozřejmě jako těkavá látka, že jo, takže taky je to takový jako, úplně to nechceš mít člověk pořád pod nosem, že jo. Takže proto já mám třeba ten Wash and Cure, ale samozřejmě není to potřeba. Je hodně videí o tom, jak se to čistí, samozřejmě zase bezpečnost a tak dále. No ale popiš to, jak to teda děláš ty přesně. Ale úplně ze začátku, já to řeknu od začátku, jak jsem de facto začínal. Jasně. No, tak to mě zajímá nejvíc. Úplně ze začátku, protože de facto, je to i v tom videu, de facto, já jsem to začínal úplně od začátku, takže nevěděl jsem, co mám mít připravený. Nevěděl jsem, co mám mít. Takže ze začátku to bylo tak, že jsem měl misku, do ní jsem nalil IPU a tam jsem to vyčvachtal. A potom jsem to dal de facto vytvrdit. A po nějakém čase jsem to začal dělat jinak, že jsem to dal do sáčku, prostě klasického uzavíratelného sáčku s IPou a dal jsem to do ultrasonické čističky. Tam jsem to nechal třeba 5 minut a bylo to v pohodě. Jo, s tím, že ale co se týče toho sáčku, tak nevyšlo se to tam prostě všechno, nebo a myslíš, tam že ten něco sáček je lámalo. Nutný? Jakoby? Proč to nedat jenom do ultra takový ty čističky s jménem sypou? Ale já ti to ukážu tady na té sklenici, jo? Jo, když to dáš do ultrasonické čističky jako přímo IPU a dáš tam přímo rezin, tak potom, dejme tomu, jednou týdně to chce kompletně vyčistit. Aha. Jo, kompletně vyčistit, protože ten rezin se ti takhle ukládá prostě na tom spodku a nedělá to dobře. A potom se ti může rozbít i celá ta ultrasonická čistička. Jasně, ale já třeba teda mám takovou jako vanu, mám tam 2,5 litru toho rezinu a je to pravda, že tam dole nějaký svinstvo už teda mám, no. Taky jako. Jo, jo. Mám to teda no, týden zatím, ještě to jako nečistím úplně, nemyslím si, že to ještě jako úplně budu čistit. Oni teda
je tam 2,5 litru toho, jo, takže to na to zase jako vydrží víc, to asi té IPy, ale oni teda doporučujou, že se to má potom na nějakých 10 hodin, že to prý necháš odstát, pak to nějak jako odliješ a že už to jako zase dá použít, že ono se to jako usadí, nebo nevím. Jo, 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 hele, já když to takhle nechám, tak ono de facto tady to do ní to dávám jako první, proto je de facto i větší, protože ano, ano. S tím různě míchám, prostě dělám si shake, že jo. Takže to dělám v téhle, potom sundám podpory. Na to mám tady přímo krabici, kterou mám přímo danou pro SLAčko, abych to měl prostě rozdělený, protože co mám tady v té krabici, tak tam šahám s rukavicema. Jo, takže ty jsou tam i od... jsou tam tady ty nůžtičky de facto, na který jsem šahal de facto s rezinem na rukavicích, jo. Takže to mám všechno oddělený od sebe. Mm-hmm. Aby se mi potom nestalo, že dejme tomu na to třeba šáhnu a budu celý potom od rezinu, to nechceš. Takže to mám prostě všechno takhle oddělený s tím, že co se týče tý IPy, tak tý velký, to je špinavější, nevím, jestli to je vidět, je to takový trošku do žluta. Ano, jde to trošku vidět, no. A tady to je spíš do bíla. Je to z toho důvodu, že když to vyndám z té tiskárny, nejprve to jde tady do té velké, aby se prostě rozpustilo toho, co nejvíc. Sundám podpěry a jde to tady do té malé, aby prostě veškerý zbytky toho rezinu, který se v té první nerozpustily, tak aby se tady rozpustily, aby se potom nestalo něco, jako má tady Lara na zádech. Když takhle jsem se řekl, že jdeš na zadku. Ale tam asi ne, ale má to na zbraní. Jo, nevím, co, nejde jo, to tak, úplně vidět, no. Tak, takový to lesklý. Aha, jo, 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 vidím. Mhm. No, tak to je nerozpuštěný rezin. Jo, který tam zůstal, tady to de facto bylo úplně ze začátku, než jsem začal používat de facto tady tu metodu. Od té doby je to v klidu. A jo, s tím, že když už je tam toho hodně, tak prostě nechám to takhle pár dnů, otevřu, sleju to, co jde, zbytek dám do sáčku, co mám tamhle u okna, protože se to potom vytvrdí sluníčkem. A potom tady mám ještě jednu bednu, která je přímo daná na odpad z SLAčka. Protože to nesmí do komunálu, protože to zabíjí rybičky. A nejenom rybičky. A kam se to dává? Já znamená tím, mám nějaký pytel s odpadkama vedle, no. S obrouskama a tady s těmi věcma, no. Jo, jo, ono se to potom musí dávat do toxického odpadu. Na likvidace pro nebezpečné odpady. Protože ten rezin, když se potom dostane do vody, a mluvím přímo jako tady o tom, jo, on je potom ještě rezin, který se oplachuje vodou a ten je neškodný. S tím, že ale tady ten rezin, když se dostane do vody a dostane se třeba do rybníku nebo řeky, tak to potom napadá nervovou soustavu živočichu. Tak ono to jo, dělá v podstatě i to, že jako když ti to kápne, tak ti to napadá tu nervovou soustavu, že si to nějak dostane. No, jasně. No, no, no. Jasně. No, jako hustý, to je super. Přemýšlím teďka, co bylo vlastně, co byla úplně ta původní otázka, co jsme jako řešili. Abych se k tomu jako úplně vrátil, teď to úplně nevím. Přemýšlím. No, myslím si, že úplně... Jo, to mytí, ten postup, jo, a už vím, jo, a chtěl jsem k tomu jenom jednu věc, ještě teda, že jsem hodně lidí viděl právě na videích, samozřejmě zahraničních, protože v Česku to fakt jako ještě moc není, tak jsem viděl, že to myli kartáčky, nebo že to jako kartáčovali, to jsi taky zkoušel? Hele, není to přímo jako kartáčování, nebo já... No, máš zubním kartáčkem to prostě... Jako mám zubní Jo, jo, jo. Mám zubní kartáček, který mám daný přímo tady na to. A ono například, pokud vidím, že někde ještě rezin, který, dejme tomu,
se trošku připetrba tiskárnou, ale je stále tekutý. Jo, nebo prostě vidím, že tam je IPA, snaží se to prostě rozpustit, ale ještě to pořádně nejde, je tam něco tekutýho, tak prostě vezmu kartáček a prostě to trošku očistím, jo, tam, kde to vidím. Ale nedělám to nějak často, ono je to spíš třeba u nějakých výjimečných věcí, jako třeba tady u toho trůnu, tak mezi těma mečema jsem to prostě musel vyčišťovat. Jo, ale jinak nějak moc extra to potřeba není dělat. OK. Dobrá. No a co se týče postprocesingu, s tím máš jakoby nějakou zkušenost? Ty jsi zmiňoval předtím už na začátku, že jako když to brousíš, tak že by člověk měl mít taky roušku, tam je to jednoduchý, že jo? Zase když jako to brousíš, ten prášek jako vdechnout asi není taky úplně OK. Ale jakoby zase ten postprocessing, co jsi všechno dělal, jak jsi to dělal, proč jsi to dělal, jakou jsi měl ochranu u toho? Hele, co se týče postprocessingu, tak tam to de facto už potom funguje jako třeba klasický PLAčko, jo. A pokud teda nemyslíš třeba to broušení, co se týče broušení, tak tady ohledně toho si myslím, že je úplně nejlepší mokrý broušení, což de facto ty děláš u PLAčka. Takže když to budeš brousit jako na vodě, tak by s tím neměl být žádný problém. Hlavně to potom pořádně akorát vysušit. Jinak potom klasicky stříkat, není s tím žádný problém, jako je to krásně čistý. A zahlazuješ to třeba po těch podperách nějak, nebo když ti tam zbyde, tak už to... Ale třeba co se týče tady toho, co zrovna teď ukazuju, tak tam jsem to akorát zahladil, myslím si 12-stovkou, ale tam toho zase moc nebylo, jo. Ono de facto u toho SLAčka, tak tam to stačí jednou, dvakrát a máš to pryč. No, jasně, ono to je... Je to hlavně hladký, že jo, strašně, a jako brousí se to, aspoň z mojí zkušenosti, jako lehce, že? Je to takové křehké, jemné, takže jako hrubší smrkl to spíš jako ulomíš, nebo něco takového, že? No, jako ono to není zas tak křehký. Jo, jak to vypadá, nevím, jestli si to třeba zkoušel, Hele, mně třeba se ale... stalo, že mi třeba se uštípl roh, jo, po vytvrzení, když jsem třeba, já jsem totiž jako na začátku, protože jsem nevěděl, jak ty podpěry sundávat, jako ten úplně ten postup, tak jsem ty podpěry sundával až po vytvrzení, což jako není úplně dobrý Ale někdo to nápad, tak taky dělá. Někdo to tak taky ale dělá. není to tak úplně jako, myslím Ale si, já bych že to to, co jsi mi ty nedoporučoval. poradil, no, co ty jsi mi poradil, jako dělat to po vyčištění, mi to přijde lepší. Protože pak de facto je to, jednak to jde jednodušeji, sice musíš si dát pozor, já jsem měl trošku strach na to hmatat na ten model, protože jsem si myslel, i v rukavicích, protože jsem si myslel, že tam nechám nějaký jako stopy třeba, víš, že, jako, že to tam bude vidět, že jsem na to jako šahal, ale není to pravda, ono je to jako už potom, když to vydnáš ty tiskárny, tak je to jako tvrdé, jenom se to potřebuje vlastně dotvrdit, bych řekl, ale není to tak, že bys tam na Přesně to tak. šáhnul a bylo to gumové, jo, nebo že bys tam nechal otisk prstu, nebo otisk jako ty rukavice, To kde zas si na to ne. šáhnu, no. To jsem třeba To zas nevěděl, ne, jako to jsem si ale myslel, můžeš no. to třeba promáčknout. Jo, Jo, tak protože to jako jasně, no. měkčí. Já, ano, Ne, přesně tak, jasně. jelikož to není vytvrzelý, tak prostě je to měkký, můžeš to promáčknout. Je to de facto něco jako gumová kačenka. Jo, akorát No, trošku úplně ne, z tvrdšího jako. plastu. Ale jako Jako za trošku z mě, že. tvrdšího plastu. No, je, mě to přijde jako docela tvrdý, teda aspoň u mě. Já jsem teda měl vždycky jsem to měl, já jsem tam dával kolik teďka na ty duty, 1,5 mm, takže to bylo docela dost, no. No, takže tak. No, a co se týče těch podpěr, takže jsem je nesundával a tím, když jsem to třeba sundal v rožku, víš, tak se mi to uštíplo prostě. No, takže tím jako usuzuji, že je to takové křehké, no. No, ono hlavně taky záleží, jak dlouho to budeš tvrdit, jo, protože tady ten rezin můžeš přetvrdit. No, to je Potom, jak. druhá věc, to se tady dostávám k tomu tvrzení, k tomu vytvrzování, že jako doba, jak dlouho to tvrdit a v čem ty to tvrdíš, protože já teda zase mám na to ten jako tu vytvrzovací stanici, ale pořád řeším, jak dlouho to tam mít, de facto to doteďka nevím, jak to tam třeba mít. Já jsem viděl video, nějaký týpek to tam nechal, on řekl, že někteří to dělají třeba na slunci, jo,
že to prostě Jo, normálně dají ale... ven, kde mají jako, samozřejmě to asi nejde dělat úplně jako na Aljašce, že jo, a tady v zimě u nás moc to na slunci nevytvrdíš, ale někdo, kdo žije prostě ve slunných jako částech někde u rovníku, tak jako myslím si, že to asi není úplně problém. No a týpek říkal, že to prostě vždycky fouknul ven, dal to na terasu, tam to nechal, ono se mu to jako vytvrdilo. No, ale že teda si pořídil tu stanici, no a on říkal, no tak já to nechávám na tom slunku, já nevím, 24, já nevím, 20 minut, nebo 2 hodiny, nebo 2 hodiny, no tak tam doma je fláknul 2 hodiny, to což mi přijde jako, strašně moc, jako jo, protože já třeba dám, nevím, dával jsem 10 minut a přijde mi to, že to je jako, tak jako možná někdy málo, někdy moc, zase záleží podle jako, nevím, řekni mi ty, co o tom víš. Hele, já ti asi nejprve ukážu, co mám. OK, dobře. Protože tady to je de facto jako udělej si sám styl nebo spíš asi verze Usyr. OK. Jo, já mám totiž, je to takovýhle. A jsou to prostě dvě klasické nanešty. Jo. Jo. To stojí asi Takže 100, 200, ne, tohleto. hele, já jsem kupoval ten lepší a tady ten stála asi 400 jeden. Jo, protože ono to má právě rovnou magnetickou takhle magnetickou tu podložku, což já jsem rovnou použil ty magnety, že to prostě jenom takhle k sobě Ty přiklapne vole, a tak to jedu, je jo. úplně ultimátní. To je jako přímo jak na to, že jo, de facto. Jo, takže de facto já něco vytisknu, dám to takhle tady na tu podložku a takhle přikryju. Jo, a ono, jelikož tady ty lepší právě už mají i senzory, že je tam něco vloženého, no, tak prostě se mi to automaticky zapne a vypne se mi to po nějakých 5 minutách. Jasně. Takže a to je právě to. Já jsem někde viděl, že jako v té vytvrzovací stanici jako stačí 2 minuty, ale mně to přijde málo, popravdě. Mně přijde, že a teď nevím, protože ten model je někdy takový jako lepkavý. Má to být lepkavý z tvý zkušenosti, nebo nemá to být Ne. lepkavý? Pokud je to lepkavý, je to špatně. Tak je to málo vytvrzený. Nebo aspoň za mě je to špatně, jo. Třeba ze začátku ta Lara, to jsem měl teprve ještě jednu, takže jsem ji měl takhle položenou, jo, a šlo to z jedné strany. Potom jsem vzal pinzetu, otočil jsem ji a zase znova, jo. De facto, dokud to nebylo suchý. Ono hlavně... Může se to taky stát tím, že tam máš ještě třeba IPU. Jo, a díky tomu, místo toho, aby se to vytvrdilo, tak to může tam udělat ještě jako takový ten blue white. Jasně, ten Ale bílej, no, to je jako jasný, ale je fakt, že já jako, myslím když jsem to asi. nechal díl, tak to byl takový jako hezky suchý, ale to jsem teda musím říct, že teda až na nějakých, ale byl to teda pevný model, to byl ten a ten teda byl na nějakých 15 minut tvrzený. A ten je takový jako to, ten jako okamžitě byl takový jako suchý všechno. Ale když jsem třeba teďka tiskl něco a dal jsem to na méně, tak mi to přišlo prostě takový jako ulepený, no. Jako nebylo to nic, jako že by to bylo špatně vytvrzený, jenom to bylo na omak takové, no prostě ulepené, no. Jo. Tady ohledně toho bych to tam, já osobně bych to tam ještě na chvíli dal. No a jak se Jo, s tím, projevuje že... to, že se to přetvrdí zase tím pádem? Hele, to uvidím, jestli to tu bude vidět. Nebude. Ono totiž třeba, já když jsem tvrdil tady toho Demon Huntera, tak já jsem s tím měl celkem problémy, protože se tvrdily jednotlivé ty části zvlášť. Tím, a hlava je de facto hlava a torzo dohromady. A měl jsem s tím problém, protože třeba, když se tady podíváš, tak to má uši, které jsou prostě úzký, a potom to má torzo, který je prostě velký. Tím pádem tady u toho mi to dělalo největší problém, protože to torzo bylo krásně vytvrzený, ale už ty uši byly přetvrzený. Takže když to přetvrdíš, je to potom křehčí.
Jo, nevydrží to tolik. No počkej, Nebo ale aspoň taková je moje přetvrdíš, zkušenost. jasně, ale de facto, když to potom vezmu a dám si to na poličku, tak de facto časem se mi to stejně jakoby přetvrdí. Herdy mi dokonce říkal, že ono to prý jako ještě nějak pracuje, že se to nějak jako i rozpíná, že to může třeba i prasknout. Tady nevíš něco tady o tom? Ale tady ohledně toho nevím. Já teda, abych se přiznal, tak třeba tady ty postavičky, tak mám akorát jako v průhledném sáčku a mám je de facto na místě, kam furt svítí sluníčko. Jo. Haló, slyšíme se? Jo, teď už jo. Jo. No. Takže teda krom týhle, ale jinak to je klasicky na sluníčku a nějak jsem si nevšiml, jako že by to nějak praskalo nebo prostě bylo nějaký blivajs nebo Ne, něco. já jenom myslím, jasně, to je dobře. Ono uvidíme, jak třeba časem, že jo, to jako poznáme, že jo, Jasně, přece no. jenom, že jo, ty máš půl roku a já mám týden, že jo. Takže pořád jsme jako de facto, jako nejsme, ty si máš daleko víc zkušeností, ale mě zajímá třeba, víš, jako když se nad tím zamyslím, tak přece já to teoreticky ani nemůžu přetvrdit, ne? Nebo jako kdybych to potom dal na poličku, kdyby mi svítí sluníčko, tak jako to mi to jako přetvrdí, nebo víš, jako takhle to myslím. A hele, tady jako žádný takovýhle experiment jsem zatím neskoušel. Jediný de facto je možný, že ze začátku, jak to vytvrdíš, tak jak to stále pracuje, tak to může de facto skřehnout. A potom třeba, když to dáš na poličku, tak třeba po 2 dnech, tak už to nepracuje a bude to v pohodě, jo. Ale ono stejně, nevím jak ty, ale třeba já když něco takhle udělám, tak stejně tam bude přesto třeba nějaký lak nebo něco, jo, nějaká barva, takže to se potom de facto i to UV záření, tak se ho tam nedostane tolik. No a když to teda tím pádem zkusím nějaký test, mám tady spoustu failů, vezmu to, prdnu to prostě do toho UV curu, tam do té mašiny a budu to tam curovat prostě týden, tak myslíš, že se to jako rozpadne třeba, nebo víš, jako takhle to myslím, že ty Hele, říkáš jako na to navazuji na to jasně. přetvrzení, jo, protože pořád řeším to, jak dlouho to tisknou, tedy jak dlouho to tvrdit, na co si dát pozor a jestli teda jako najít ten střed, a nebo jít až na ten jako konec, kdy už je to jako, jestli to má nějaký bod, ten rezin, kdy to je vytvrzený, už se v tom nedějí žádný chemický procesy třeba těma vlivama, jo, prostě tohle nevím, no. Ale jako tady ohledně toho, popravdě, nejdíl, co já jsem to měl de facto v té mašině, tak bylo asi 20 minut. Ale to už to potom bylo. No, nevím, co to teďkom bylo. Ale vím, že tam byla jedna věc. Jo, tenhle. Ten trůn. Jo, ten tam byl 20 minut. S tím, že vypadá bytelně, v pohodě. Ale co se týče těch mečů, tak už se mi dva prostě ulomily. Jo. Prostě nemá to, nebo aspoň za mě, si myslím, že to, co tam je tenčí a necháš to díl, tak je možný, že se to prostě od sebe odpojí. Jo, ty vrstvy. Jako nemám Rozumím. nic zatím takhle zkoušeného, já jsem spíš testoval, co vydrží ta tiskárna, než jako takhle ten postprocessing, to jsem de facto zkoušel zatím jenom Jo, to tady jak to mám na dělat závěr, správně. to jsem zvědavý, to mě hodně zajímalo, co jsi mi minule říkal, jak jsme se bavili. Hele, ty postupy, co teda jsi vypracoval teďka, nebo co jsme teďka v podstatě spolu probrali, tak to jsi jako sám na to přišel, nebo jsi koukal na nějaký videa, nebo odkud? Hele, tady ohledně toho, tak ty postupy jako takový, myslíš jako jedna, dvě, Jo. jako jo. Hele, na většinu to je prostě to, co jsem vymyslel já, že si myslím, že to proto bude nejlepší a je možný, nebo něco jsem pochytil i de facto z YouTubeka, jako z kanálů od jiných, jo, ale Zahraniční asi předpokládám, že jo. videa. No. Hele, český videa na SLAčko tak jsou buď x let starý, že de facto už nejsou aktuální, anebo jsou de facto nic, co by mě osobně by třeba něco přidalo.
Jo, Okay. proto de facto jsem já udělal to video tady na ten Photon Zero, aby lidi i viděli, když si to objednají, tak co potom prostě budou dělat. Jo, je tam i ohledně toho, jak jsem to skládal, první testy a prostě jak jsem se de facto dopracoval až tam, kde jsem teď, no. Super, to je pecka, protože to video určitě potom každý koukněte, já vám hodím odkaz někde. Buď to hodíme na Discord, to asi dáme, to bude asi nejlepší, to tam zůstane viset, to jestli potom no mají do poradny to dáme, to tvoje video, ať se na to každý může kouknout. Pak tady mám jakoby faily, máš nějaký jako vyloženě, co se ti nepovedlo na tom vytisknout? Hele, co se týče failů, tak tady, jak jsem ukazoval, de facto tady ty dvě s těma podporama. Jo, tak tady Tady toto. tohle je velký, tohle je malý. Jo, takže tady ty dva, to je de facto můj fail. A koukám, že to se nezaostřilo na ten malý. A s tím, že potom jediný fail, který jsem měl, teda musím zaťukat zatím, Tak to máš tak dobrý, oproti mě. ale měl jsem jeden fail oproti když vezmu ohledně sliceru, tak bylo málo podpor. Takže to spadlo, přilepilo se to na vaničku. Jo. Zůstalo to na vaničce a zůstaly tam i díky tomu nějaký vzpomínky, jak na té folii, tak i na ty tiskové ploše, jak jsem to sundával dolů. A potom jenom takový de facto faily, jako u té Lary, jak jsem říkal, že se leskne, že to nebylo pořádně vytvrzelý a podobně. Nebo nevytvrzelý, očištěný. OK. Jo, takže nic zásadního, to máš fajn, to máš fajn. Tam máš takovou krabici failu, jak já. Hele, doba tisku, výška vrstev, kvalita a ten monodisplej, jak jsme řešili. A jak ty to vidíš tady, tohle všechno? Doba tisku, jak s tím pracuješ, na co tiskneš, jak vysokou vrstvu, kde vidíš, jakoby. Protože já třeba, jestli vidíš smysl tisknout 005 nebo 001 nebo 002, jestli jsi to nějak testoval, jaký v tom vidíš rozdíl a tak dále, tak dále. Ale testoval jsem různé vrstvy a ze začátku de facto jsem tisknul 005, nebo respektive 05, když to tak řeknu, a což je de facto všechny tady ty testové věci. A potom jsem zkoušel i 03, 02 a dokonce i 01. U té tiskárny, co mám já, tak si myslím, že takový ten zlatý střed je 0,2. A netiskne to dlouho, ale zase jsou tam vidět detaily, jako třeba tady to je tisknutý 0,2. Jo. Jo, jsou tam vidět detaily, když tak fotky jsou i na Discordu. Ano, vím, no. To byla vlastně první věc, co si ti, nebo jedna z věcí, co si vlastně nám tam poslal do chlubícího koutku, si Jo, vzpomínám. jo, jo. Jo. Jedna z prvních věcí, co se týče SLAčka, když jsem to chtěl prostě vyzkoušet a dostat to de facto na tu 0,2. Na 0,1 bych tady to netisknul, protože tam je zase dvojnásobný čas, takže tady to se tisklo, dejme tomu, 4 dny, možná 5, takže by to trvalo dvakrát víc, takže než bych to vytisknul, trvalo by mi to 10 dnů, jo. Co se Jasně, týče no. rezinu, tak tam si myslím, že až takový rozdíl není, tam to prostě sežere úplně stejně. Jo. Takže tady ohledně toho ten rozdíl tam zas takovej není. A zkoušel jsem 0,2, teda 0,2 tisknu hlavně, protože to má dobrý poměr cena a délka tisku. A potom jsem ještě Kvalita, zkoušel myslím, 0,1. jsou. Prosím? Kvalita a dobu, myslíš asi. Jo, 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 jo. Promiň, že tě Přesně tak. opravuju. Ne, hele, v pohodě. A s tím, že potom jsem zkoušel 0,1 a i když tam byl ten dvojnásobný nárůst,
jako toho času toho tisku, tak až zas takový rozdíl tam za mě nebyl. Myslím si, že u té tvojí čtyřikáčkový, tak tam by ten rozdíl mohl být jako vidět, jo? Že by si to potom nemusel ani zapracovávat, že by si prostě jenom den dal podpory. Ale Ale tam popravdě, zase já nedokážu říct. No já právě to je to, co jakoby řeším, protože a teď jsme u té doby, jo, protože jenom tady pro diváky, oni si, aby si to představili. Tak uvedu příklad, jo, no samozřejmě tam ještě ten rozdíl u tebe, že ty máš displej normální, já mám já mám monochromatický, LCDčko, no. Ty máš LCDčka, mám monochromatický, což je teda, tady někdo správně připomínal v chatu, že jednak je tam jakoby délka toho vytvrzení, že tam mi stačí jakoby kratší čas, takže se i zkracuje doba tisku, ale zároveň ten displej déle vydrží. Protože to je další věc, která jakoby je spotřební zboží u té tiskárny a to je vlastně ten display, jo. A zase k tomu se dostaneme, jo. Ale pro představu, jo, uvedu příklad, takováhle postavička může, a teď střelím, prostě neberte to vůbec jakoby nějak jako směrodatně, ale uvedu příklad, na vrstvu 0,05 se tiskne, já nevím, 5 hodin, jo. Takováhle postavička. Je jedno, jestli těch postaviček na tom plátu je prostě kolik chcou, bere se prostě vrstvy, které tam jsou. Je to, já nevím, třeba nějakých 1300 vrstev třeba, jo. Tak, ve chvíli, kdy já dám vrstvu 0,02, tak už máme to 1,5 krát, že jo, de facto. Takže už ta doba tisku není 5, ale je to třeba 10, 12 třeba hodin, že jo. Protože je to jako zvýšený, to už je ta vrstva je nižší, že jo, logicky. A samozřejmě, tím pádem je to jakoby delší ten tisk, jo. Takže tady toto, jo. No a pak tady máme, že jo, když si vezmete 0,2 a oproti 0,1, tak už je to zase dvakrát tak, jo. Takže musíte vzít, že když chcete 0,2 a tisknete ji 12 hodin a chcete ji dát, chcete ještě jít s vrstvou níže na 0,01, tak už si musíte uvědomit, že to je dvojnásobek. Takže už je to ne 12, ale 24 hodin, jo. A teď jde jenom o to, že třeba umí tiskárny, když vezmu, že fakt jako tiskne od 0,01, tak to je oproti zase rozdíl oproti tomu FDMku, že já mám jakoby dobu tisku, na kterou se nedostanu, ani kdybych se jako rozkrájel. Moje tiskárna, já jsem třeba teďka tisknul tu Eiffelovku a tu jsem vyloženě dal tak, že maximální výška, což je nějakých těch 13 cm, tiskla se teda nějakých 10 hodin, ale tiskl jsem to na 0,05, jo. Takže tím pádem, nebo ne, teď bych kecal, na co jsem to tiskl, teď normálně jsem to zapomněl, ale to je jedno, ale v podstatě jako je to nejdelší maximální doba tisku, která může být samozřejmě násobkama toho, jak mám menší tu vrstvu, jo? Takže jakoby to v rámci tady toho. A teď je to otázka, co já řeším, protože jsem to dával na Facebook a někdo mi tam na to psal, na tu potvoru, tady tuhletu, protože tady ta je tisknutá na 0,02, a někdo mi tam psal, jako, jestli se mi to vyplatí, protože je to dvojnásobně, víc jak dvojnásobek delší čas oproti 0,05C. Přitom ty detaily tam popravdě jsou jako zhruba stejný. Jako mně to přijde třeba na ty mojí, já mám teda 4K, tak mi přijde, že rozdíl mezi 0,2 a 0,05 není až tak zásadní, protože ta vrstva, my vlastně vrstvově to je stejně kvalitní jak u tebe. Tam je jenom rozdíl o tom, že mám víc těch pixelů na tom a tím pádem jakoby ty hrany jsou, je to schopný vykreslit jakoby více detailů. Ale výška vrstvy je v podstatě pořád jakoby i na mojí, i na tvojí jakoby stejná. Jo? Samozřejmě ano, budu tam mít víc detailů, nebudu tak moc vidět ty vrstvy a tak dál, ale to se spíš schová jakoby za to, že je to prostě to 4Kčko, že to má víc těch větší rozlišení. No. Ono že... hlavně, jenom jestli můžu ti do toho trošku skočit. Jasně, určitě. Hlavně u toho tvýho je výhoda, jelikož ty máš 4Kčko, tak ty tam můžeš využít tru jako pravý anti-alias na vrstvy. No, takže to je u tebe ještě další výhoda, kterou třeba já tady u toho využít nemůžu. Já tady můžu využít jako anti-alias, který tady je de facto daný v základu, ano. Až krát 16, ale je to udělaný de facto ne na úkor kvality, jako přímo těch vrstev,
Ale za mě si myslím, že potom, když tam dávám přímo X16, jako ten Max, Ano. tak že se ztrácí nějaký ty detaily. Jo, takhle, rozumím, že ono to zahladí, ale ztratí se detail. Aha, rozumím, Jo, rozumím, jo, jo. jasně, Myslím jasně. si, že u té tvojí to nebude, ale u té mý, jak má málo pixelů, to je de facto HDčkový displej, jo. Takže co se týče, jelikož to má míň těch pixelů, tak to potom vyhazuje i nějaký ty detaily. Což de facto potom si myslím, že je vidět i třeba tady na té hlavě, co se týče těch vlasů, Vlasů. Ale že jsou tam nejsou pěkně vidět, úplně, jako. Ano. jako jsou vidět, ale nejsou úplně tak, jak by měly být. Jo, de facto, jak jsem to sliceoval, ten model. Což Jasně, no. zase si myslím, že u té tvý tiskárny by to bylo zase něco jiného. A ten rozdíl, teda ten monochromatický displej a normální, ty máš jakoby jak dlouhou dobu na to vytvrzení té jedné vrstvy? Hele, já to mám přibližně třikrát delší než ty. No, to mě právě zajímalo. Ty máš teďka, já teďka tam mám, co jsem používal poslední nastavení, tak je, nebo co doporučuje na Dva ten sedm, režim, co, myslím, ne? no, 2-3 mám teďka, jako jo. Dva, tři. A oni tam jako No a... doporučují, no, 2-3, no, mám. 2,3 vteřiny, tak jo, konkrétně. Takže vlastně ono se to vlastně spustí, 2,3 vteřiny se to nasvítí a svedne se to a zase takhle furt dokola. U tebe je to teda 6, 7? Ale já mám úplně tu první vrstvu. Jasně, tak ta první A vrstvy, to tady. prvních pár vrstev je samozřejmě déle, tam mám tuším nějakých 25 až 30 sekund. Já mám minutu. Minutu máš. Já mám minutu. A s tím, že potom každá ta vrstva je, myslím, 7 vteřin. Sedm Jo, vteřin. jako plus minus kosinus, ta tvoje je třikrát rychlejší. Což je jako hustý, no. Když vezmu, že vlastně, to mě jako hodně překvapilo, že jako to tiskne, že to tiskne jakoby rychle, že ty se nedostaneš v podstatě, já jsem zvyklý na FDMC jít na nějakých jako i klidně 100 hodin na tisk, 50, 60, 70, úplně bez problémů velkých věcí. A tady, když de facto velké věci na tu tiskárnu samozřejmě beru velké věci, tak jsem pořád na nějakých, na těch 0,05 jsem pořád třeba do nějakých 10 hodin, což je jako úplně No, šílený. jasně, To je no. jako, to můžu jako, mi to strašně přijde, že to jako můžu jako z toho prdět furt ty postavičky, že jako můžu jet jenom prostě jednu za druhou, jo. Protože fakt jako je to porovnání s tím, jak jsem zvyklý na ty klasické tiskárny, jo. Tak mi to přijde strašně rychlý, no. No, takže tak, no. Takže monochromatický displej určitě jako výhoda zase za mě, ale jako není to nutnost, že jo, tam je to jenom opravdu ten čas, ta kvalita, potom už záleží, že jo, na tom rozdílu, no. Jako, co tady někdo Ale psal, no, promiň, povídej. oni tam jsou potom ještě právě další rozdíly, jako například, myslím si, že to právě někdo psal zrovna tohle. A myslím si, že to je právě výdrž toho displeje. Ano, výdrž toho displeje, přesně tak, že tam, já tam mám udáno nějakých 2000 hodin, tuším. Což jako zase, když si vezmeš, kolik jako trvá jeden, já, protože já jsem si řekl, tyvo, jenom, teď to mám jako hned, no ale pak, když si No, uvědomíš, jasně, jo. no ale pak, když si jako uvědomíš, že fakt jako jeden tisk tě trvá maximálně prostě, já jsem maximálně na tom tiskl 18 hodin, maximálně, jo, tak a to jsem měl plný plát, tuším, a bylo to úplně jako to, a ještě mi to teda failo, jo, nakonec, ale to je jedno. Ale prostě nějak 18 hodin a jo, šílený, jo, že jako Jasně, no. 18 hodin je to dost, jako dost dobu tisku. Pak samozřejmě ten displej, to je ta za další věc, já nevím, kolik stojí ten normální, zase ten normální asi je levnější než ten monochromatický, že jo. Ten je levnější, ale ono No. stejně tady u té tiskárny, tak potom je lepší. To máš stejně jako s tonerma do tiskárny, do klasický. Jo, takže jako myslím tady u těch levnějších tiskáren. Myslím jako třeba u té, co máš ty, ale tady u té, když potom odejde display, tak potom de facto za cenu celý té tiskárny ty by si koupil de facto ten display, jo. Takže to se potom tady u těch tiskáren de facto té nejnižší třídy ani potom nevyplatí. Ale oni stejně mají přibližně nějakých 600 hodin, jo, nějakých 500 až 700 teda, co Takže mají je to zase vydržet. trojnásobek zhruba, zase koukám. Jo, hele, ono stejně, když si to tak vezmeš, tak oni mají stejnou výdrž. Jo, když si to tak vezmeš.
Ale z toho důvodu, že ten tvůj displej na tu vrstvu spotřebuje třikrát méně Menší času. čas, jasně no. Jo, tak prostě, jo, proto je to de facto plus minus na stejno. Jasně, jasně no. No počkej, počkej, není. Když si vezmeš, že mě to trvá míň času, ještě mi to díl vydrží, a tobě to trvá díl času, ještě ti to míň vydrží, tak to není na stejnou moc právě. No hele, a když si to tak vezmeš, tak já ten tisk, dejme tomu, dáme stejnou postavičku a já ji budu mít za 6 hodin, ty ji budeš mít za 2 hodiny. Což nedává smysl, no to je jedno. No, myslím, že jako, no prostě jednoduše úplně nebudeme se tady zabředávat do toho prostě monochromatický displej. To je proto, i proto jsem to vybíral, to byla první věc, že co mi jako lidi doporučili, řešil jsem to jako s více lidma, že určitě monochromatický displej. Právě tady někdo psal, Filip, tuším, že právě má SL1 od Průši a ta tuším, že nemá monochromatický displej, jako to tam má ta Průša, Filipe. Víš, jak to tam je? Já mám pocit, že nemá zrovna, což mi jako trošku mrzí. Jako já jsem zastánce Průši, ale jako popravdě ta SLAčková tiskárna od Průši mi přijde trošku přepál, no, jako na rovinu. Samozřejmě věřím, že to má jako zase vykucený v jiných věcech, já mám docela problém jako se zápachem, zase tam je to potom ohledně toho rezinu, že jo, a podobně, ale někdo mi zase říkal, že Průša to má jako perfektně nějak jako úplně vykucený. Zase má na to ty šíty, jak se to jmenuje, jak se jmenuje ta folie? Fab folie, tak Průša má na to přímo, že jo, jako uspůsobenou, že to tam jenom dáš, de facto na tady tyhle ty tiskárny objednáš někde z AliExpressu, nebo to je jedno, kdekoliv tady z 3D JKu a flakneš to na to, že jo, jenom tu folii musíš mít trošku větší, takže zase jako uživatelsky asi Průša to má lepší, ale ten rozdíl, když si vezmu, že já jsem tu tiskárnu koupil za nějakých 10 tisíc, tak Fab folie, jasně, za nějakých 10 tisíc, tak Průša teďka, ano, šla s cenou dolů, no to bylo něco přes 50, teď to je kolem 45, tuším, když to ale chceš i s tou mašinou, tou umývací stanicí jeho, tak ti to vyjde na nějakých jako 60, což máš jako 6 těch mojich tiskáren, jo, a... No. A jako docela je to, tím jako nechci jako hanit Průšu, ale přijde mi trošku, že si tím nechává jako možná ujet trochu vlak, že by mohl, kdyby tu cenu dal trochu níž za mě, dal ji jakoby někde kolem třeba těch 15 i třeba, kdyby dal za tu tiskárnu, protože ta technologie fakt je tam jako není úplně to náročný nějak na tu výrobu, protože tam fakt máš jeden motor, jenom to jezdí nahoru dolů a zase je to možná o nějaký výdrží, kvalitě toho motoru, těžko říct, nemůžu říct ani půlku slova proti Průšovi, proti jeho podpoře a tak dál, ale... uživatelský rozhraní tam dělá cenu, uživatelský komfort. Hele, to je otázka, jako asi ano, protože já zase za mě, než jsem to jako zprovoznil, aby mi to něco vytisklo, tak jako to trošku trvalo, musel jsem tam k tomu udělat jako takový nějaký upgrade, by se dalo říct k té mojí, ale k tomu jako se dostanu jindy, chci vám to jako zprostředkovat, co tam vlastně jsem udělal, aby to bylo jako OK, na co se musí dát konkrétně u té mojí tiskárny pozor. Nicméně jenom jsem odbočil k té Průši, jo? To můžeme tady rozebírat potom. Každopádně, monochromatický displej určitě za mě plus. Co péče o tiskárnu? Čištění, jako u mě zásadní věc, jako to mě strašně nebaví něco čistit. Jako čistit airbrush mezi barvama, jako pro mě úplně pain. Co jak to ty děláš s čištěním? Já teda... jsem došel k tomu, že to tisknu, když mám model na více částí a nefail nemi nic, nespadnou mi nějaký podpěry viditelně, že bych viděl, že tam něco jako se vyloženě odlepilo, že by tam mohl být nějaký bordel, tak to jenom přelejedu tou plastovou špachtličkou, jestli tam není něco usazeného a tisknu na tom dál. Ani to už teda nesundávám, nemyju to, jo. Ale jakože tu úpravu té folie jsem musel udělat, protože já jsem tam to natíral tím olejem a ono to samozřejmě vydrží asi jako nějakou jenom chvíli, takže předpokládám, že za nějakou dobu to zase budu muset udělat, ale jako někdo doporučuje právě čistit to po každém tisku, že to je jako základ, jako vzít to, vylít ten rezin, umýt to epou, vyčistit to a tak dál. Co ty? Ale
A to jsme u těch tvojich popkusů. jo, hele, moje hokusy, pokusy. A co se týče moje péče o tiskárnu, nebo spíš respektive, hodně lidí říká, jo, starejte se o to, čistěte to, tady to, tamhle to. A já jsem asi takový člověk, který rád zkouší, co prostě to dokáže. Mm-hmm. Proto de facto moje první věc, jak dlouho tam můžu nechat ten rezin. To byla hned první věc, mm-hmm. která mě zajímalo. Protože rezinem, nevím teda, jako teď kont, ale já třeba netisknu každý den. FDM je něco jiného, tam tisknu každý den, ale tady u toho prostě, když vím, že chci něco vytisknout, jo, tak prostě tisknu a potom prostě třeba dva dny mi stojí. Jo, plácnu. Mm-hmm. Tak jsem byl zvědavý, jak prostě dlouho tam může být. Pročítal jsem různý fóra, ale na českých teda skoro nic nebylo, ale na zahraničních fórech tak prostě všude. Jakmile dotisknete vyčistit, pročistit, IPA, tady to, tamhle to, jsem si říkal, no ale to jako fakt po každém, jo. I když jako budu tisknout něco 3 hodiny, tak potom to budu dělat. Tak jsem udělal takových pár menších testů. A jeden z těch testů bylo, že ten rezin jsem tam prostě nechal týden. A nechal jsem tam týden rezin, nechal jsem to zaklopený, takhle tady, jak to je teďkon, sluníčko na to nesvítilo. Po tom týdnu, tak jsem prostě odšrouboval tu nádobu, slil jsem to přes filtr a začínal se tam už dělat takovej sliz. Sliz, no. Jo, ale jediný, co jsem vzal, tak jsem prostě vzal papírový ubrousek, tím jsem to takhle vytřel a nalil jsem tam rezin znova a tisknul jsem. Potom jsem zkoušel teď ještě jednu věc. Takhle, když to tam nechám 3 dny a pak to prostě ani nebudu filtrovat. Takže jsem nechal jsem to tam 3 dny, plus minus. A potom jsem si řekl, hele, mohl bych vytisknout Deadpoola. Tak jsem začal tisknout Deadpoola a byl tam 3 dny rezin. Nějak jsem to neměnil, nefiltroval nic. Mm-hmm. A myslím si, že to dopadlo dobře. Mm-hmm. No, takže jako za mě de facto za tu dobu, co jí mám, tak jsem jí jako nějak pořádně, tak jsem ji čistil jednou, možná dvakrát, jo, s tím, že u mě to funguje tak, že já prostě to víko sundám, otočím si ho tady vzhůru nohama a tu sklenici si dám dovnitř do toho víka prostě ze spoda, jo, takže když to dávám prostě do ty sklenice, tak když mi něco vycákne, tak to prostě zůstane zevnitř. Mm-hmm, jo. Mm-hmm. Což teda, pokud někdo budete dělat to, co já, doporučuji jednu věc. Nenechávejte to na tom víku. Fakt ne. Protože se to drhnou 3 hodiny a nejde to z toho vůbec dolů. Jaj, OK. Ale jinak je to jako jenom vzhledová věc, není to nic fyzického, jako že by to nějak rušilo tisk nebo něco takového. Jo. Ale prostě jsou tam třeba jako takhle nějaký flíčky třeba, jo, od toho zaschlého a už vytvrzeného toho rezinu. Jako není to nic, co by vadilo tisku, jo. A jenom prostě takový... Není to hezký, prostě chápu, no. To by no, mě asi taky vadilo, ale... mít tam takový jako flek, no. Tak budu na to dávat to pozor. Asi... Počkej, takže ti na to jako ale... káplo a už to jako nejde dolů, jo, z toho? No, já jsem to prostě takhle měl, víš co, vyndával jsem, dával jsem to do té sklenice, jak jsem ukazoval před chvílí s tou IPou. Jo. A pak to tam vždycky zadám. A třeba mi to vycákne prostě tady někam na ten hořejšek, no a prostě já to tam fláknu zpátky, že jo, když čistím to v té IPě, že jo, no tak to tam zůstane, že jo. Mm.
Rozumím, no. Akorát de facto jediný, co dělám po každém tisku, tak je, že když mám v ruce už rovnou tu tiskovou Tak ji hlavu, umyješ. tak jenom ze spoda ji prostě otřu, ale otřu ji tím papírovým ubrouskem. Jenom To ze je spodu jediná a věc, ten na kterou. vrchu ti to třeba, protože já když to vyndám, tak mi to mám i tak nahoře takový oslizí z ty vrchní strany, že jo, protože se mi to ponoří, takže já to No celý jasně. vždycky, jak to sundám, tak to jako vždycky postříkám ipou a normálně to otřu celý ubrouskem a vyčistím ten rezin z toho. No, ale to je úplně nejlepší, co můžeš udělat. Ale ono stejně, já tisknu tím způsobem, že dám tisk a dotiskne to a třeba to ještě hodinu nechám. Jo? Ono, ta tisková hlava je do takového trojúhelníku. Nevím, jaký máš přesně ty, Teď to tam ale já je ji mám do takhle takového. zkosený, ale prostě mi to vždycky tam nechá nějaký svinstvo na tom, jako. No, jako já tu mám taky, ale fakt jenom prostě úplný minimum, jo, který de facto Jo, tak jako potom nic neudělá, jo. taky to není Takže. jako moc, ale já to dělám hlavně proto, abych na to mohl normálně šahat, víš, abych to nemusel jako to, no. Jako víš co, u mě je stejně, já za tu dobu, co ji mám, tak mám naučený, že prostě nesundávám ten kryt, dokud nemám rukavice a roušku. Jo, Jasně. takže jako, takže pro mě stejně, já bych tam na to nešáhnul. Jediný co de facto udělám, je, že když začnu nějaký tisk, tak se pro jistotu už vždycky to jenom sundám a ujistím se, že ten knop, že ta hlava je prostě utáhla. Jo, prostě bez rukavice. To je to jediné, co de facto udělám. Jasně. No a co se týče smradu, teď jsem u toho, protože ty asi víš, já jsem to řešil, jak jsem já streamoval, jak jsem to poprvé zapínal, tak mě to v podstatě tuhle místnost jako celou naplnilo takovým jako smradem, nebylo to zrovna příjemný. Nevím, jestli to je rezinem, teď mi přijde v pondělí jiný rezin, tak uvidím, ale jako, myslím si, že jako rezin určitě dělá svoje, to je jasný, ale otázka, no, co u tebe, jako, jak to jako... Hele, to určitě jako není dobrý to třeba i dýchat. Já, co musím říct vlastní zkušenost, tak jsem byl de facto týden doma a týden jsem byl de facto každý dopoledne, když ta tiskárna tiskla. Jo, a ono ty výpary, tak si řeknete, no, jako trošku to zapáchá, ale dobrý, jo, Jako zvládnu jo, to. taky takže máš tam takový nějaký jako smrádek prostě z toho. Jo, Jo. mám. Jo, ono, i když to vytvrzuju potom jako v té homemade prostě tvrdičce, tak i potom to je cítit. Jo, to je prostě to, že se to vytvrzuje, ten smrad. Takže já jsem tu byl týden de facto v kuse a potom jsem 2 týdny marodil, protože jsem měl průdušky. Nemohl jsem mluvit nic. Takže Myslíš, že to je z toho, nedoporučuju. jo? A nevím, ale vždycky, když už to tisknu, tak u toho nejsem. A Ono de byl facto. jsi jakoby u toho vyloženě, že jsi u toho jako takhle seděl, tak jaký máš teďka? Jo, přesně tak. Já jsem právě měl Aha. právě home office týden, jo, tak jsem tisknul, tady Jasně. jsem měl kompa, jo, a prostě jsem byl takhle blízko u toho, takže hned to šlo jako na mě. Jako myslím si, že kdybych to měl u okna nebo někde, tak je to prostě v pohodě. Jo, ale jelikož jsem to měl takhle, de facto tady mám potom dveře klasický a okno mám na druhé straně, tak stejně to šlo všechno přeze mě. No jasně, no. Jo, takže jako neříkám, že to je přímo tady z toho, ale stejně ono i v návodu tak je používat to pouze v dobře V větraných větraných prostorách. místnostech, přesně tak. Jasně, no. Jo, takže fakt nedoporučuju třeba do dětského pokoje nebo do No obýváku, tak. už vůbec ne. Jo, takže Jo, jako jako já... FDMko, tak klidně. Jo, koupíte si tam SKR 1 dvojku, aby to bylo tichý a prostě v pohodě, jo. Ale tady to vůbec. Jo, je to jako určitě přece jenom jsou to chemikálie, že jo, takže jako to by člověk neměl být. A de facto tam dochází k nějakému procesu, že jo. Dobře, Přesně. takže takhle, já jsem sice možná měl ještě jednu věc, co jsem se tě chtěl zeptat, ale úplně jsem na to teďka zapomněl. Já myslím, že to bylo jako docela vyčerpávající, ono se to neznáte, protože tady mluvíme spolu 2 hodiny. Takže já Wow, už to, to uteklo. ano, uteklo to docela rychle.
Aha, myslím si, že teda jako za mě super. Já tady teda ještě vezmu nějaký dotazy diváků, protože to je to, co teda tady lidi napadlo. Popřípadě už jste měli možnost se ptát dříve, jak jsem to vyhověsil na Discord. Některé věci tady jsme už spolu řešili, tak okrajově, možná se k tomu můžeme vrátit. Tak, určitě porovnej cenu tisku u FDM a SLA. No, to je věc, kterou jako úplně bych jako je kapitola sama o sobě, protože já to řeknu teda nejdřív u té FDMky. Co tam řešíš? Řešíš teda vlastně, samozřejmě, kdyby tě k tomu něco napadlo, usede, prosím tě mi jenom doplň. Řešíš tam, že jo, filament, řešíš nějakou elektřinu a to je tak asi jako všechno. V minimálním množství řešíš nějakou IPu, kterou máš spotřebu, já nevím, litr, řekněme, na několik měsíců, záleží podle toho, jak často tiskneš. A to je vlastně de facto všechno, co potřebuješ. Nějaký ubrousky možná, že jo. Když vezmu SLAčko, ale tiskárnu, povídej. Když to vezmu zjednodušeně, je to přibližně 1:3, bych řekl. Jako otázka, jako ten pořizovací náklad jako tiskárny je samozřejmě nižší, že jo, když teda nepočítám třeba průšu, že jo. Ale ty věci okolo, jako když vezmu ubrousky, no, vlastně. Papírový ubrousky, strašná spotřeba. Já jsem za týden vypotřeboval roli, co fakt mi vydrží prostě měsíc. Nebo ne, dobře, 14 dní, možná 3 týdny. No prostě strašná rychlovka, ubrousky. Rukavice, no, jasně, ne. Teď si vemte rukavice, které jako jsou další hodně potřebná jsou věc. Hodně, no. Rukavice jsou hodně, teď si vemte, že stovka rukavic nitrilových stojí kolem 400 až 500 korun. Takže to je jako náklad. A správně, jsou to jenom jednorázový, jo? Ano, já teda je používám jako jednorázový a to se musím přiznat, že používám při jednom tisku nebo při čištění používám až troje třeba rukavice, jo? Protože de facto je vezmu, a teď nechci mít všechno zapatlený od toho, takže já nasadím si rukavice, sundávám hlavu, jdu, dávám si ji na stůl, a teď sundávám to z té desky nějakou špachtličkou, jo. Dávám to do myčky, nechám to umýt, jo. Sundávám si rukavice, protože mezi tím potřebuji dělat něco jiného, nechce se mi tam 10 minut čekat na to, než se mi to tam vymáchá. Pak to vyndávám, tím pádem nasazuju si druhý pár rukavic a sundávám podpěry, jo. Pak v té chvíli, kdy mám sundaný podpěry, dávám to do vytvrzovací stanice, už vím, že tam na tom budu moc šahat, takže už jakoby si čistím věci. Pak jakoby už čistíš věci a už teda jako mám druhý pár, no a pak dolívám rezin a to už mám další, to už používám třeba jenom jednu rukavici, jo? Že už jako se snažím, jako se dívám, jestli jsem to tam nehmatal, snažím se to vždycky všechno očistit tím tou IPou i tu lahev, protože ono přece jenom se to steče potom, takže to jako vezmu, nějak to očroubuju a naliju to jednou rukou, takže mám třeba 5 rukavic na jeden tisk. Jo? Pak samozřejmě druhá věc, když to kompletně sundáváš, tiskneš, no tak jako čistíš, tak to už je samozřejmě víc toho, že jo, zase, jo. Ještě jsem si vzpomněl, promiň, na tu věc, to, co jsem zapomněl u Sire, co kalibrace, no. Protože kalibrace, já jsem teda to skalibroval a pak pokaždý, když jsem to čistil, jsem to pro jistotu kalibroval znovu. Jak to kalibruješ ty? Já bych ti nejradši řekl, a jaká kalibrace? No přesně, protože ty jsi to skalibroval vlastně jenom jednou. Hele, u mě, já jsem to za celou dobu, co to používám, tak jsem to skalibroval dvakrát. A jednou, když jsem ji dostal, tak jsem ji skalibroval a potom, když jsem ji de facto přesouval jinam, sice to bylo na chvíli, ale prostě hybalo se s tím, mohlo se tam něco hnout nebo něco takového, tak potom, když jsem ji sem vracel, tak jsem ji kalibroval znova. Jinak od té doby jsem ji nekalibroval vůbec. No já jsem totiž měl strach z toho, že když jako sundáš tu hlavu, že jo, přišroubuješ to tam, že jako tam může dojít k tomu, že se to nějak posune nebo něco, takže jsem to pro každý kalibroval. Pak jak jsi mi tohle to řekl, tak už jsem to nedělal a jako úplně pohodě, bez problémů, jako to funguje, takže jako asi kalibrace přesně jak ty říkáš, jenom když se s tím hýbá, že? Jako ono, samozřejmě jednou za čas by to chtělo třeba skalibrovat, jo, jako pro jistotu. A lepší si dát chvilku a skalibrovat to, jako když budeš dělat třeba kompletní čištění, jo, tak při tom udělat prostě kalibraci, jo, ale zase mě kompletní čištění, že jo? Jasně, rozumím. No, takže třeba tak teď tam mám rezin zase už třetí den.
No já teďka tam mám od včerejška, včera jsem dotiskl a mám tam rezina, ještě jako budu tisknout, ale to je jedno. No, každopádně, takže ta cena jako je vyšší nejenom tím rezinem, protože rezin, ono zase si vemte, že jako ta spotřeba toho rezinu tam není až tak úplně velká. Jo, ta postavička potom, když vy si zadáte jako do sliceru, ono to je v každém, zadáte si tam cenu cívky nebo ceny rezinu, tak ono vám to vypočítá, že třeba jedna ta postavička nějakých 30 mm, že vás to stojí, já nevím, nějaký 3 eura, což je nějakých, já nevím, 75 korun, to je nic. Ale když si k tomu vezmete zase ty rukavice, vezmete si k tomu ty ubrousky, vezmete si k tomu tu ipu, který není třeba málo, ale i třeba opravdu dost, abyste to umyli a tak dál, tak už potom ipa dneska stojí, že o 5 litrů 1000 korun. Rukavice říkám pětistovku, že o Jasně. stovku, jo, takže už potom se to jako nasčítá, takže ta cena toho tisku je jako za takovouhle malou postavičku třeba, já nevím, třeba v řádech, jak nevím, 100 korun, 100, 200, 300 korun, jo, nebo možná nějakých 100, 200 korun, jo, záleží samozřejmě, jo, a ta cena toho Ale rezinu, no, jako samozřejmě. já jsem teď dělal jodu. A potom De ještě máte cenu facto, toho displeje, že jo, to je ještě jedna věc, co jako řeknu, že ten displej je taky spotřební věc, a de facto to vydrží určitý počet hodin, pak se vypálí a třeba u mě ten náhradní displej stojí nějakých 3,5 tisíc, jo? Takže samozřejmě záleží, kolik to stojí u Usira, ale je třeba bráno jako spotřební zboží, takže zase nějaké opotřebování tady těch displejů. No. Povídej, no jodu. jasně. Ale já když to tak vezmu, tak jsem propočítával, dělal jsem takhle miniodu, zatím Ano. teda je to v procesu, takže takhle to potom vypadat nebude. Ale dělal jsem ho s výplní. A co jsem propočítával, tak cenu, tak to vychází kolem 200. Jo, to by tak bylo. I jako s těma věcma okolo, jo, úplně si počítal. No jasně. Jo, Aha. plus minus, ale zase tam musíš počítat, kolik toho děláš, protože třeba ta IPA, tak ta se časem odpaduje, i když je prostě v uzavřený třeba sklenici nebo něco takového, musíš to měnit, jo. Třeba já, co se týče IPy, tak za tu dobu, co jí mám, tak jsem zdělal nějaký 3 litry za ten půl rok, ale zase já nemám 2,5 litrovou nádrž jako ty, že jo. No jasně, ale zase ona vydrží díl, že uvidíme, jak, jako, já jsem sám zvědavý, popravdě, jak No, dlouho, ale tak jasně. zvem si, že ty vlastně tiskneš půl roku z jednoho, já už mám za týden, už nemám rezin, že jo, to je zase druhá Jo, takže takhle, ale jako určitě jako OK. Dobře, tak další dotaz, co jsem tady měl, co tady máme, takže to je zhruba, co se týče cena tisku, jakou tiskárnu by si koupil jako první? SLA nebo FDM? Nejdřív jako se zeptám asi tebe. hele, já, pokud bych si měl vybrat, tak rozhodně půjdu FDM-ko, protože tam se člověk naučí prostě takový ty základy, které jsou Přesně. potřeba. Co se týče ohledně kalibrací, prostě ta tiskárna jako taková je složitější na tu údržbu, na ten provoz, ale potom ten postprocessing prostě se nemusí nějak řešit. Takže já bych rozhodně první šel do FDM-ka, protože na tom se naučí prostě takový ty základy, co se týče jako I to pochopíš, že jo, jak část, to funguje, že jo, jasně de no, facto. jasně. Část se potom přenese do toho SLAčka, samozřejmě ne všechno, jenom prostě tak pár věcí, jo. Ale člověk potom už bude vědět, jo, tady na to si dám pozor a potom se ještě přiučuje další věci ohledně toho postprocessingu, jo. A ono hlavně je dobrý, že když někdo má doma FDM, jako třeba já jsem se ho kupoval jako první, tak ho můžu mít v obejváku. Můžu ho mít v obejváku, tisknout, jo, zjišťovat, co všechno to umí, co to dokáže. Jo. A teprve až potom, de facto, když jsem tím začal tisknout víc, tak jsem si udělal takhle dílnu, mám to zvlášť a koupil jsem si rezinovou tiskárnu. Jo, až potom. Jo. Takže osobně bych to udělal úplně stejně, jako jsem to udělal. Já s tím souhlasím taky, já taky asi jako nejdřív jako by šel do Průši nebo do jako takový FDMka. Ono zase potom ale záleží zase, co člověk chce tisknout. Ve chvíli, kdy nepotřebuješ jako tisknout nic a vyloženě jdeš třeba po miniaturách,
tak v té chvíli asi pro tebe má smysl ta, jako ta rezinová tiskárna. Vyloženě, že prostě chceš jenom strašně ty miniatury, že jo. Ale ono to je potom o tom, že stejně člověk chce něco většího, že jo, takže dojdeš k tomu, že to začneš lepit ty díly dohromady a tak dál a tak dál. Já už tu tiskárnu ani nevnímám, když u ní usínám. Jasně, hele, jasně, uspávatní tiskárny, je to jako akvárko, že jo, tady někdo připomínal. Tak, máme tady další dotaz. Jak správně odstraňovat podpory z SLA výtisku, aby bylo aby místa kontaktu nebyly vidět? A samozřejmě asi, aby to co nejméně porušilo. Takže jak jako to, co nejlíp odstraňovat podpory? Ale záleží, kde to je. Nebo aspoň já si to myslím. Mm-hmm. Jako za mě je to vždycky lepší před vytvrzením. Ale pokud potřebuješ to mít třeba perfektně hladký, tak to můžeš klidně vytvrdit a potom to zkusit třeba jemně odříznout, jo? Nebo popřípadě odštípnout. No ale tak jako to, že to jako před vytvrzením to oddělat, jako to mi dává docela dobrý smysl, protože ta podpěra je taková gumová z mojí zkušenosti a ona se tak jako fakt vyloženě protože mi přijde, že když to vytvrdíš, tak se tak jako odštípne spíš. Jo, že to tak štěpí trošku, takže mi přijde jako lepší to dělat určitě před vytvrzením, za mě, a potom samozřejmě to nějak odříznout, zabrousit už potom po vytvrzení, no, to je jako... Hele, za mě já tisknu jenom s těma light podporama. To je druhá věc, takže, no, jasně. Takže u mě to může být něco jiného, protože medium a high ty podpory, tak ty potom dělají díru prostě do těch modelů. Takže ty se potom musí třeba zadělávat nebo podobně. Proto já se snažím úplně co nejméně s těma s těma light podporama. Takže ono většinou já to beru rukou. A u těch light podpor je dobrý, že nedělají díry do těch modelů. Nedělají díry do těch modelů, ale trošku tam zůstávají. Takže já mám potom dvě možnosti, které dělám. Buď vezmu takhle kleště a prostě ještě když před vytvrzením to prostě odštípávám, jo, a nebo prostě si vezmu nůž, jo, prostě skalpel, že jo, nebo něco takového, nebo skalpel, jo, a prostě potom to jemně odřezávám, samozřejmě rouška a tady u toho hlavně brýle, jo, takže tady to a myslím si, že ten způsob je prostě asi nejlepší. No, to odstřeluje. Braille doporučuju, protože to takoby lítá všude možně, ono se to jakoby odštěpuje. Přesně tak. Pak tady mám další, teda nejsou výtisky z SLA mnohem křehčí? No, to je otázka, no, nevím jak ten tvrzený, to jsme tady řešili, jsou křehčí, já si myslím taky, no, že jsou křehčí. Ale tady to je milimetr. Jo, milimetr tloušťka jako to je hodně stěny. To je fakt maličko. Nerozbíj si to. A nic. Jasně. Takže asi záleží no, se jako rezin jako a možná i tvar, že jo, ve chvíli, kdybys to měl destičku, že jo, tak jako asi zlomíš. Jo? No jasně, jako no. Ono stejně. A tady to je de facto milimetr destička, i přes kterou se dá vidět. Mm-hmm. Jo. A tady to je de facto stejně to půjde pryč, tak rovnou ho zkoušíme. Braille. To nejdem. Nejde? Akorát se to takhle prohlo. Fakt? Jo. Tak to je hustý. Ale zkusíme ještě. Fálně. Tak, takový experiment. Jasně. A rukou to nejde, jo? Tady mám takovou menší páku. Je to vidět? Jo, jde to vidět, už se to úplně ohlo. A, tak od várku tohle máš odpověď, jako jo, dívej se, docela jako je to hustý. Tak to mě hodně překvapilo, já myslím, že se to zlomí. Teda. Až teď. Až teď to vlastně plásklo.
Jo, ale teď jakoby se to rozprsklo, že jo, jakoby Jo, jo, není jo. to, že by se to ohlo jak plast z FDMK, že jo, tam to vlastně ohneš, že? Jo, potom prostě se to Jsou takhle střepy, no, rozprsklo, no. jasně, no. Jo, ale není to ostrý nic. A neřežou. Jasně, tak jo, pak tady máme, vyplatí se připlatit si za SLA nebo brát klidně i levnější, se ptá Razgy. To záleží, jak kvalitní chceš tisknout. No, To jestli záleží, chceš protože... monochromatický displej, že jo? Jasně, no. To je to, co jsme Jako všechno tady řešili, no. Tam je hodně faktorů, co ty s tím chceš prostě dělat. Pokud ti bude stačit něco, třeba co dělám tady já, jako ten Deadpool, takovýhle, když to řeknu blbě, větší věci, i když jako tady to velká věc přímo není, ale jsou to na tu tiskárnu de facto větší věci, nebo takovýhle větší postavičky, které jsou z více dílů, tak si myslím, že stačí jako i ta levnější. A pokud by si chtěl třeba fakt nějaký mini, prostě malý figurky, které jsou hodně detailní, jo, třeba takovýhle velikosti, tak spíš si asi doporučujem hodně jako tu lepší. No, tak Jo, tam třeba je to... 4Kčková a podobně. No, tam je to jako podle té ceny, že jo, podle samozřejmě ono, jako myslím si, že do 10 000 je než jako fakt jako hodně dobrou tu tiskárnu. Je zase otázka, jestli k tomu chceš ten Wash and Cure, jestli je pro tebe důležitý to, že to má monochromatický displej, jo, to já za mě bych jako určitě doporučil, ten monochromatický displej, ale záleží to rozlišení potom, jo, takže pak už jako od různých značek, jako teďka v podstatě kralují, co jsem si tak jako všiml, Průša samozřejmě jako je taky, ale ten je trošku někde jinde za mě. Co se týče A těch hlavně SLA nemá tiskáren monochromatický displej. A hlavně nemá monochromatický displej, ale moc lidí mi přijde, že toho Průšu neřeší. Trošku mi to přijde jako škoda, že jako v rámci toho srovnání těch tiskáren, co jsem viděl v videa s Průšou, tak prostě trošku to Průšovi uniká tady toto. Tak jak kraluje prostě v těch MDMA tiskárnách, tak v tomhle FD, no prostě tak v tomhle to mi přijde, že trošku je mimo, no trošku, no za mě, jo. Je a ono hlavně, jako můj názor, tak je takovej, že co se týče cenovka versus výkon, no. Tak za mě, jako já třeba ty konce koukám na SL1, jo, mám ty konce 45, před sebou, 45, ne, tam je. 44 s DPHčkem a nemá to monochromní displej. Jako sorry, ale to... A teď jako, si vem, že Anycubic Photon Mono X-ko, což má monochromatický displej, 4K displej, má to displej velký jak půlka mýho průšie, což je nějakých 15 na 20 nebo 13 na 2, na 18 a na výšku nějakých 20 nebo prostě úplně obrovský displej na SLAčkovou tiskárnu, když můžeš fakt tisknout velký věci, tak stojí kolem 14 000. Jo. Hele, vem ne, si, 20, já jsem pardon, viděl... kecám, 20 tisíc, kolem 20, jo. Je. Takže tak, pak tam má... No. Já jsem viděl velkou, kde byla tisková plocha nějak 30 na 20, přibližně. A to vycházelo nějak, na nějakých 50, něco přes 50, jako v přepočtu. No a teď jo, si to mělo, X-ko, to stojí 20, to... že jo, od No, Anycubic. ale mě... No, ale mělo to prostě tiskovou plochu 30 na 20 cm. Jo, No a a bylo pak to je tam 8K. ale pozor. Ale pak, no 8K právě, protože pak je tam pozor. Čím větší displej, tím větší potřebuješ rozlišení. Jo, no jasně. No, de facto teďka třeba co jako je, tak je, že jo, Elego, že jo, jako co vím, tak jako kraluje v těchto těch, Anycubic, pak máte ten Frozen teďka docela jede to 4Kčko, že jo, protože lidi jdou po té kvalitě, takže no, to je jasně. Toto. A co ještě, no to jsou vlastně jako tak tři značky, co já vím, že by tak jako byly, ale se samozřejmě jsou jiný, ale. Úplně nejrozšířenější. Jako je Průša v FDM tiskárnách, že ji prostě ano, zná každý. Ano, přesně. Tak je Elego Mars. Přesně tak. No a oni udělali právě Elego Saturn, což je jakoby obrovská plocha tisková, ale je to pořád 4Kčko a tím pádem ta kvalita je daleko menší než na jiných tiskárnách s menší podložkou. No. Takže tam jakoby no, ano, jasně. Musíš mít, přesně tak, chceš mít velkou plochu, tak to musíš mít aspoň 8K. No. Jo, takže tak, no. Nějaký jiný dotaz ještě tady, jestli jsme měli. Takže to je otázka, jako je to na zvážení Razgy, prostě
Co chceš tisknout, jak to potřebuješ velký? Za mě ta, co mám já, tak jako velikostně ta, jako asi poměrce na výkon, ten Anycubic Photon Mono, se myslím, ta stojí nějakých 7 000. Jako myslím si, že je naprosto dostačující. 2,5 Kčko to je na tu plochu. Já sice to mám dvakrát jakoby víc, ale zase je to o něco dražší. A nemyslím si ale, že to je tak, nemyslím si, že to je tak uživatelsky přívětivý, nebo tak jako, nevím, no. Měl jsem tam určitý problémy s tou mojí tiskárnou na úkor toho, že je kvalitnější tisk, tak zase jsem měl trošku víc problémů s některýma věcma, no. Což zase upruší, Ale věřím tomu, že tam je zase problém úplně uživatelský, že to tam vrazíš a tiskneš. Jako já to můžu říct sám za sebe tady, jako s průšou, co mám za sebou, jo, s FDMkou. Prostě to tam jenom dáš a tiskneš, nic jiného. Takže pokud takhle má vyřešenou jako tu SL1, tak je to fajn, ale zase ta jako, cenovka je brutální, ale jako ta cenovka je fakt jako na to, co to hodně, má. no. Jako kdyby to stálo fakt třeba tu dvacku, tak jako ještě, jako bych řekl, že OK, dobře, no. Takže Ono tak. to má jenom, a ono je to menší? Co Může koukám, to ta být. SL1, Může ona je být ještě menší. 120 na 68. 120 na 68. A ještě to má. Hele, jako, nevím, no. Říkám, myslím si, že Jako, to. hele, za mě tady to jako vůbec. Jo, takže no, tady, co já se teď na to koukám, tak cenově je to úplně nevyvážený, když to tak řeknu. No, jako možná to začal dělat ty tiskárny ve chvíli, kdy ještě to nebylo tak rozšířený, pak se vyrojilo spousta jiných značek, takže nemyslím si, že úplně jako ta konkurence tam má, no. Uvidíme, třeba přijde s něčím novým průša. Dobrá, já vám teda hlavně tobě, Usire, poděkuju, protože to bylo, myslím, že fakt super. Hele, 2,5 hodiny jsme tady kecali o SLAčkových tiskárnách, o SLA tisku, což je super. Trošku jsem měl strach, aby jsme to neměli za půl hodiny vyřešený všechny témata. Ale jako až nás spíš naopak jsme to trošku jako protáhli, takže se nám super, mi se super povídalo s tebou, takže děkuju moc, že jsme se takhle domluvili. Ale já taky moc krát děkuju, že jsem tady mohl být, že jsme odpověděli na všechny otázky. Ale děkuju za 2,5 hoďky, kdy jsme si dobře pokecali. OK, já teda ještě jenom řeknu, budu hodím, nebo jestli to klidně hoď na Discord to svoje video, do poradny, hoď ho tam, ať se na to můžou lidi podívat, je tam přímo teda, koho to zajímá, tak Usir vlastně udělal video s tou svojí tiskárnou, od unboxingu po nějaký tady i informace, které už tady zazněly, takže si to tam můžete jako zopakovat, když budete potřebovat někdo s něčím poradit, tak určitě se zeptejte v poradně, zkušenosti tady máme, teď jsem se díval, že Míňo taky se pořídil tiskárnu, doufám, že bude koukat, že kouká, nebo bude se pak koukat i na stream, že mu to taky něco dá. Po případě, kdyby někdo z vás měl v plánu si tu SLAčkovou tiskárnu pořídit, tak doufám, že vám to pomohlo. Aspoň trochu zodpovědělo nějaké otázky. No a kdybyste náhodou to potřebovali potom použít, tak já tady z tohohle podcastu dělám samozřejmě video, dám to na YouTube, nebudu to nějak jako upravovat, prostě to jenom vezmu, stáhnu, udělám, sestřihnu to začátek, konec a hodím to na YouTube. Takže ať pak můžete nějaký informace si když tak dohledat zpětně. Dobře, Určitě. A tak jo, díky moc. kdyby cokoliv stačí se na mě obrátit. A jinak ohledně toho videa, tam je i de facto moje první zkušenosti i při sestavování a podobně. Jo. Takže kdyby se někdo bál třeba do začátku, co všechno tady u té malé tiskárny je potřeba udělat, tak je tam úplně všechno. OK, super, tak jo, Dobře. ještě jednou díky moc, Usire, měj se Hele, teda. taky díky.